Já se jmenuji Olga Richtrová a ještě bych ráda dodala, že stejně jako moje kolegyně Lenka, jsme obě poslankyně, tak paní Kozlová má zkušenosti pedagožky z dětského domova, takže vlastně jsme spolu hledali nějaké jaksi téma, které je nejdůležitější v celém tom systému péče o ohrožené děti. A právě proto tady dneska jsme, že jste měli chuť a energii přijet na téma, jak podpořit dlouhodobé pěstouny. Že v těch mnoha debatách, různě vyhrocených, i v těch třeba velice smutných případech, co se objevují v médiích, spodní proud stále je, jak funguje celý ten systém a ti, kteří poskytují tu dlouhodobou péči a musí vydržet tu jaksi opravdu zátěž, před kterou nelze než mít úctu a přemýšlet nad tím, jaké služby, jaké nastavení systému zvolit, aby to fungovalo co nejlépe. Při přípravách na tenhle seminář jsme zjistili, že jsou velice velké rozdíly mezi kraji, proto je úplně úžasné, že vás tady tolik zástupců různých krajů. Pokud vím, je tu i třeba paní zástupkyně orgánu sociálně právní ochrany dětí z Pardubického kraje. Je to tak, nebo se mýlím a nezvládla dorazit? To ne, ale právě třeba i to, že paní ředitelka Bečvářová je z Teplického úřadu práce, nám zvýší zase tu rozmanitost pohledů. Naší snahou dneska bude, abychom co nejvíc naslouchali. Já přemýšlím, jak zvolit ta nejvhodnější slova. Paní panelistky budou mít slovo na úvod, ale opravdu cílem bude dát maximální prostor vám všem, maximální prostor diskuzi. Jenom diskuze není možná bez nějakého výchozího odpíchnutí se. A snahou bylo ta úvodní slova zvolit, aby tam byl zkrátka trošku ten celorepublikový pohled. To jak rozmanitá země jsme. A ještě poslední věc na úvod. My jsme dlouho váhali, přiznám to natvrdo, zda mám jako někdo, kdo má jaksi nulovou odbornost, to řeknu natvrdo, pouze ten zájem jako političky, aby ty věci systémově dobře fungovaly, zda to mám dnes moderovat. A nakonec, stejně jako je zde paní poslankyně Aulická, která věřím, že se také bude ptát po těch věcech, které nás zajímají, jak to systémově má fungovat, tak já se budu ptát, jestli teda ty věci mají se měnit legislativně, anebo pouze v praxi, jestli jde o spolupráci s kraji, nebo prostě o čistě to metodické vedení na nejnižší úrovni a tak dále, aby jsme si rozčlenili to, kde ten systém má největší problémy. A stále znova to, prosím, budu dneska vracet k tématu dlouhodobých pěstounů. To je to naše dnešní téma, abychom se od něj právě nenechali když tak rozptýlit. Možná ještě poslední slovo úvodem, jak to bude organizačně. Úplně taková malá, ale důležitá věc, toalety jsou i vedle, takže není potřeba chodit zadem za námi. Potom oběd, na který jste všichni zváni formou bufetu, bude v jaksi jiné místnosti, hnedka ve vedlejším vchodu. Tam bude připraven, tam jsou také další toalety, když tak, kdyby byl nějaký nával. A všichni jste, doufám, obdrželi e-mailem v předstihu výchozí materiál, zhruba 8stránkový, který z těch příprav, jak nám vyplynulo, popisuje obrovskou část už těch problémů, které systém má. A samozřejmě nebude možné se dneska podívat na všechno podrobně, ale třeba se nám podaří zjistit ty největší priority, to, čemu se skutečně musíme věnovat hned. A znova přes tu úvodní část nějakého popsání systému, jeho jednotlivých aktérů a prvků, by skutečně ten odpolední panel měl být zaměřený na to, jak dlouhodobé pěstouny účinně podpořit, co dnes udělat, aby to dobře fungovalo. Ještě pro vaši informaci, tohle je setkání otevřené, ale odborné, budeme z něj pořizovat
záznam, aby zkrátka ty věci mohly být dohledatelné, ale nechceme to nijak jaksi vytrhávat z kontextu, bulvarizovat nic takového, prostě pro naši potřebu, aby z pracovního setkání byl výstup. Stejně tak za chvíli, až řeknu teď, tak pan poslanecký asistent Wagner, který pomáhal s organizací, začne zápis, abychom mohli sledovat i, jak to formuluje, tak je to tady promítané. A poslední organizační, přece jenom to téma podpory pěstounů souvisí i s osvětou, souvisí s znalostí toho tématu, jak pěstouni vědí, že jsou žádáni, oceňováni nebo nikoli. A proto po skončení naší, řekněme, odborné diskuzní části jsou když tak na čtvrtou hodinu zvána média. Tam samozřejmě člověk nikdy neví, zda přijdou nebo nepřijdou. Jenom pro vaši informace, že to je plán až poté, co byla ta avizovaná akce, tak aby případné výstupy, pokud bude zájem, mohly být nějak prezentovány. Takže tolik organizační rámec a já bych už nyní ráda předala slovo paní Wiedermannové, která dnes zastupuje celé Ministerstvo práce a sociálních věcí. Původně přislíbila účast paní náměstkyně Hanzlíková, ta, pokud vím, onemocněla, má poradu vedení, náhlou musela odříci a měla přijet paní Jamrichová a ta onemocněla, takže vyslali zástupkyni paní Hofschneiderovou, ta tady sedí, aby ministerstvo bylo zastoupeno, děkujeme za účast, nicméně dopadlo to takto, jak to dopadlo. I proto samozřejmě děláme ten zápis, aby ta komunikace mohla být co nejplynulejší. A pak je tady paní Wiedermannová, která vlastně garantuje projekt, který je pro to naše dnešní téma úplně klíčový. Je to projekt Systémový rozvoj a podpora nástrojů sociálně právní ochrany dětí. A ještě než jí předám slovo, tak dodám, že paní Wiedermannová pracovala i na OSPODu 6 let, zhruba 6 let, takže mně přišlo i velmi důležité, že nám bude ten systémový projekt a to, kde dnes jsme, z jejího pohledu prezentovat i prizmatem téhle zkušenosti s tou prací v terénu. A tímto předávám slovo a myslím, že použijem tam ten mikrofon. Moje jméno je Veronika Wiedermannová, jak už tady zaznělo. Jsem odbornou garantkou projektu nebo jedné z jeho klíčových aktivit, systémový rozvoj a podpora nástrojů sociálně právní ochrany dětí, konkrétně tedy aktivity věnující se rozvoji náhradní rodinné péče. Tento projekt běží na Ministerstvu práce a sociálních věcí od roku 2016, takže za tu dobu necelých vlastně 2 let jsme ušli už hodně dlouhou cestu. S tím, že vlastně na počátku celého toho projektu nebo té klíčové aktivity a to, co bylo jejím cílem, bylo vlastně nějakým způsobem sjednotit vůbec ten systém náhradní rodinné péče, protože jak asi všichni víte nebo ze své praxe znáte, co se nám i v rámci projektu potvrdilo, je to, že veškeré procesy, které probíhají, ať už od náboru pěstounů přes odborné posuzování, přes přípravy náhradních rodičů a zprostředkování samozřejmě, tak všechny tyto procesy probíhají na jednotlivých krajích v České republice naprosto odlišně. Nám se to v rámci projektu potvrdilo. Ještě bych možná na začátek dodala, že do projektu je celkem zapojeno 12 krajů, z celkových 14, což je velmi velký úspěch. Zároveň do aktivity náhradní rodinné péče je zapojeno celkem 8 krajů, za což jsem moc ráda. S tím, že všechny tyto kraje velmi aktivně s námi spolupracují po celou dobu a je moc fajn od nich přijímat zpětné vazby, kterých se nám dostává. Ale jak už jsem zmiňovala, tak ten projekt nebo ta naše aktivita se zaměřuje tedy na celý ten proces vlastně od toho, kdy nám ten zájemce přichází na ORP nebo
nějaké, řekněme, neziskové organizace poptat se na prvotní informace o tom, jak se stát náhradním rodičem, tak přes vlastně proces odborného posuzování, přes proces příprav až ke zprostředkování, úspěšnému zprostředkování, tak všemi těmito částmi procesu se zabývá právě i náš projekt nebo naše projektová aktivita. A s tím, že, jak jsem zmiňovala, že opravdu v každém kraji je ten proces de facto odlišný, tak ono to tak opravdu je. My jsme na začátku měli velký cíl velmi jednoduše sjednotit ty postupy, nastavit ty postupy, nastavit je jednoduše tak, aby byly pro ty zájemce čitelné, transparentní, aby prostě v každém kraji, pokud zájemci přijdou, tak dostanou stejné informace, bude ten postup totožný. Na začátku jsme ale zjistili, že to není úplně možné a v praxi to zřejmě asi za současné situace ani nesjednotíme. Nicméně ty naše snahy v projektu stále zůstávají v rámci odborného posuzování. Aktuálně probíhá pilotní ověřování, nastavení možná nějakého nového nebo nějaké nové cesty, jakým způsobem posuzovat náhradní rodiče, také pracujeme na tom nastavit nějaká jednotná kritéria odborných příprav nebo nějaká možná minimální kritéria odborných příprav, jak by měly vypadat a samozřejmě také částečně sjednotit ten proces s prostředkování náhradní rodinné péče společně s tím, že se zaměřujeme i na to, kdy zprostředkování nebylo úspěšné, případně ta náhradní rodinná péče byla ukončena předčasně. U nás řešíme tuto situaci do 3 let od předání dítěte do péče. A aktuálně pracujeme také na tvorbě určitého nástroje, který by měl pomoci právě předcházet tomu, že zprostředkování náhradní rodinné péče nebude úspěšné, případně k tomu, že tedy dochází k tomu, že se děti například z náhradní rodinné péče musí vracet domů. Takže i tento nástroj aktuálně chceme pilotovat, určitě se chceme podílet na tom, aby co nejvíce dětí mohlo vyrůstat náhradní rodinné péče, aby ta náhradní rodinná péče byla úspěšná a aby byly podpořeni jak náhradní rodiče, tak samozřejmě děti, které do té náhradní rodiny přicházejí. A s tím se pojí ještě potom další poslední aktivita, kterou v rámci projektu máme, a to je oblast příbuzenecké pěstounské péče. Myslím, že všichni z praxe víte, že to je taková hodně specifická skupina, která potřebuje naprosto specifickou podporu a pomoc, tak i této skupině se věnujeme, nastavujeme nějaké základní služby a základní pomoc, kterou by tato skupina měla mít. Ale myslím, že to je pak debata až v druhé části dnešního dne. Takže to je jen tak krátce za projekt. Nyní asi tedy už předám slovo dál a budu se těšit na další diskuzi. Já se ráda připojím k té diskuzi ještě ve formě nějakých inspirací a příkladů dobré praxe, protože jsme v rámci projektu měli možnost mnohokrát vycestovat i do zahraničí a nazbírat zkušenosti z oblasti, ať už tedy zprostředkování, ať už příprav nebo odborného posuzování náhradních rodičů. Takže moc ráda se připojím s touto inspirací nebo možná s nějakými tipy, jak by se dal ten systém vylepšit, takže se budu těšit na diskuzi. Děkuji. Já děkuji za slovo. Já jsem tady spíš jako ta státní úřad, takže vlastně ta problematika, která jsem asi zaznamenala z těch úvodních mailů, když jsem dostala pozvánku, která se týká především asi opravdu velkého počtu dětí v dětských domovech a možného zneužívání pěstounských dávek a tak podobně, tak asi bych spíš měla zaštiťovat tu naši státní správu.
Já jsem se trošku pohloužila více do problému. Na základě této pozvánky jsem oběhla několik vlastně ospodů, a kde jsem konzultovala místní problematiku, takže já vlastně si dneska můžu vystupovat spíš jako za Ústecký kraj. Trošku jsem konzultovala i s Pardubickým a Hradeckým krajem, abych poznala rozdíly, a musím konstatovat, že rozdíly jsou velké, hlavně v krajích, ale i v některých okresech, a hlavně i rozdíly v přiznávání počtu nebo ve způsobu přiznávání i soudů. Ale já jsem myslela spíš, že bych teďka zahájila, nebo ohledně té pěstounské péče, jestli bych shrnula i historicky, protože vlastně tahle ta problematika se řeší už dokonce od konce 19. století, už někdy v roce 1890 vlastně bylo takzvané schovanství, které vlastně bylo takovým prvopočátkem pěstounské péče. Pak pěstounský obor vlastně pokračoval dál až do roku 50 a v našem právním systému v roce 50 úplně zanikl, což mě jako překvapilo, to jsem si říkala jejda, takže jako by nic, jako by to bylo vytlačeno, skutečně jsme dávali většinu dětí do dětských domovů a tahle ta rodina náhradní péče byla silně, silně potlačována. S tím, že v roce 1973 pak vznikl zákon o pěstounství, který trošku tohleto povoloval, ale nebylo to úplně až tak asi v oblibě, jsem pochopila, když jsem studovala různé informace. A teprve v roce 1995 s nástupem státní sociální podpory znovu byla zavedena pěstounská péče, téměř v dnešní podobě dosnala několik změn. Nastoupilo to skutečně v roce 95 s tím, že ale byly 4 základní dávky: příspěvek na úhradu potřeb dítěte, odměna pěstouna, příspěvek na nákup motorového vozidla osobního a jednorázový příspěvek na převzetí dítěte. Odměna pěstouna v té době vůbec nebyla koncipovaná jako plat, byl to pouze příspěvek, většina pěstounů dál pokračovala v zaměstnání a nebyla nijak až tak zvýhodněná, s tím, že tam bylo pouze zvýhodněné zdravotní postižení dítěte. A toto všecko se potom postupně vyvíjelo. Tuším, že odměna pěstouna byla brána jako plat někde v roce 2000, novelou zákona, a odvádělo se pouze zdravotní a sociální pojištění, vůbec ne daň, a nebylo ještě zahrnováno do důchodového pojištění, ale teprve teďka tou hlavní novelou v roce 2013, která vyšla, takže od 1. ledna 2014 vlastně funguje odměna pěstouna klasicky jako plat. Skutečně pěstouni jsou bráni téměř jako, nebo úplně i jako státní zaměstnanci, a já si myslím, že to je dobře, že určitě, že to je v pořádku. Co se týče možných problémů, já právě nevím, jak máte koncipovaný problém, jestli už mám rovnou povídat, co jsem si připravila, takové ty problémy, nebo až později. Asi co jsem pochopila teda z praxe, tak nás nejvíce trápí nás jako na úřadu práce obrovské množství exekucí na odměnu pěstouna. Musím říct, dávky vůbec, nepojistné sociální dávky. Ještě bych možná kratunce jenom vyčlenila systém pojistné a nepojistné dávky. Vy jste odborníci, určitě to víte, ale já se někdy vždycky až setkám, že někdy ne, tak já to jenom vysvětlím. Pojistné dávky vyplácí Česká správa sociálního zabezpečení prostřednictvím svých poboček. Jsou to dávky, které vyplývají z titulu pojištění, že jste byli zaměstnáni nebo OSVČ. Nepojistné dávky vyplácí pouze úřad práce v dnešní době, v dnešním systému. To je asi takový jediný pozitivní dopad takové té drábkové reformy, kdy úřady práce měly velký problém s touto reformou, ale sjednotily se veškeré dávky nepojistné do jednoho systému, což je v pořádku a je takový větší přehled. A nepojistné dávky se vyplácejí vlastně na základě konkrétních podmínek, které vyplývají ze zákona a vyplývají ze sociální situace toho klienta, člověka, žadatele, a nejsou závislé na tom, jestli ten člověk byl někdy zaměstnán, jestli odvedl něco do sociálního pojištění a tak podobně. Tak. A právě proto spadají pěstounské dávky k nám na úřad práce, protože spadají do tohoto systému nepojistných sociálních dávek. A občas právě, nebo jediné dávky, které jsou neexekuovatelné, jsou vlastně všechny dávky z nepojistných sociálních dávek, ale jediný, které jsou exekuovatelné, jsou dvě: rodičovský příspěvek a odměna pěstouna. A tam je právě problém v tom, protože jsou brány nahraškou platu a stává se nám skutečně, u nás v Teplicích já můžu říct, že to je 50%, takže každá druhá odměna pěstovaná je exekována dokonce několika exekučními příkazy.
Samozřejmě vám říkám asi horší čísla, protože jsme v Ústeckém kraji a v Ústeckém kraji všeobecně jsou exekuce samozřejmě největším problémem, které vlastně ovlivňují nezaměstnanost, ovlivňují další sociální dávky a motivaci potom klientů dál pracovat. Takže samozřejmě asi teďka to, co číslo, které jsem vám řekla, tak se zrozily, ale je to tím, že jsme v Ústeckém kraji, že tady to bohužel je rozšířenější než kdekoliv jinde. Ale obávám se, že ty exekuce na tu odměnu pěstouna jsou i v jiných krajích. Až bych řekla, a potvrzují mi to hodně sociální pracovnice z OSPODu, že si tvrdí, že někdy ty odměny pěstouna bývají účelové právě, aby si uhradili ty dluhy tímto způsobem, že už je to mezi lidmi známé. Mně se tomu nechce úplně až tak věřit, někdy samozřejmě je to takové těžké. Zrovna třeba právě na to narážím, že Teplický soud už z důvodu toho nechce dávat prarodičům pěstounskou péči. Ale zase oni to dělají tak, že si mění trvalý pobyt, skočí si na několik měsíců do Mostu, tam jim tu pěstounskou péči uznají a zase se pak vesele vrátí. Je to takové docela složitější. V tom případě, ale my jsme teďka, jak jsem se víc do toho pohroužila, tak jsme seděli teď s několika pracovnicima a domluvali jsme se přesně na znění instrukce, která je opravdu velmi šikovná. Musím chválit ministerstvo. Jedna z instrukcí, jedna z roku 2016, je velmi šikovná. A když se bude silně dodržovat, tak tomu by se dalo zamezit. Ale měla by se dát trošku větší pravomoce orgánů sociálně právní ochrany dětí, aby mohli více rozhodovat, aby tam měli větší kompetence a takový ten větší odpych, aby opravdu se do toho mohli více pohroužit. Tak dalším problémem, který je právě, jak jsem zmínila, to možná někdy účelové žádání pěstounské péče prarodičema, a tím právě trošičku to hatí takovou tu pokoru před těma skutečnýma pěstounama, který skutečně odvádějí opravdu výbornou práci a jsem za to moc ráda. Ze strany úřadu práce bych jenom řekla, že ta dávka skutečně náročná je, protože na zpracování musíme znát několik odborností a nejenom pouze odbornosti ze sociálního systému, ale i z účetního systému. Vlastně děláme mzdové účetní pro pěstouny, nosí nám dokonce i od různé odečitatelné položky, takže skutečně v únoru zpracováváme daňová přiznání jako běžné účetní. Je to vcelku náročné, ale už jsme se s tím poprali, z začátku opravdu jsme teda zírali, nastudovali jsme potřebná opatření, takže doufám, že už to tak i zůstane a to si myslím, že už takhle zvládáme. Já mám pocit, že jsem tam měla, já jsem si nepustila tu prezentaci, protože já jsem si do prezentace připravila i vlastně jednotlivé druhý dávek, ale teďka, když jsem viděla, kdo tady všechno je zastoupení, netušila jsem, jak to tady bude, tak jsem si říkala, že to je zbytečný, že znáte druhý určitě dávek a jejich výše a tak. Takže potom případně, kdybyste potřebovali podrobnější informace, tak bych se k tomu asi vrátila. Možná, když mi ještě něco napadne, tak já určitě se ještě dám do hovoru. Děkuju. Jediná otázka mě napadla do přesnění, o jaké instrukci ministerstva jste hovořila? Nebo to je v té prezentaci? Není. Je to instrukce číslo 1 z roku 2016, náměstkyně pro řízení sekce sociální rodinné politiky. Musím říct, že i obě dvě strany, jak OSPODy a tak i my celkem kvitujeme, že to je celkem srozumitelná a jasná instrukce. Samozřejmě ještě bychom věděli, co doplnit, ale jo, ještě mě napadlo, možná přece jenom při tom jednání, a to už z dlouhodobého hlediska, se nám stává, že máme pocit, že to se týká ale krajů a OSPODů, protože orgán sociálně právní ochrany má za povinnost sepsat s pěstounem vždycky dohodu o výkonu pěstounské péče, na základě kterého vlastně potom s ním ho kontaktuje a kontroluje a jedná. V případě, že do 30 dnů od nabytí právní moci nezepíše, tak by mělo vystavit rozhodnutí ve správním řízení, ve kterém vlastně ty povinnosti těch pěstounů stanoví. A je to v rámci individuálního vývoje dítěte. A my jsme zjistili, že vlastně se nedá zkontrolovat, nebo velmi těžko se dá zkontrolovat počet těchto dohod a počet příspěvků, který vyplácí úřad práce a počet odměn, protože oni se různě stěhují. A takže máme možná i pocit, když tak to potom je otázka do pléna, jestli nemáte tohle ten poznatek taky, že by se mohlo stát, že by některý pěstoun nebyl zavázán touto dohodou či rozhodnutím,
Protože vlastně na ten počet odměn vy to nevidíte. Není to možné, jo? Myslíte, že máte úplně všechny odměny takhle pokryté, jo? Tak dobře. Protože z některých informací mi to tak vyplynulo. No, je to možný. A už to někdo kontroloval. V každém případě určitě nemůže úřad práce na ten státní příspěvek vydat víc peněz, protože na základě dohod. To určitě ne, o to mi nejde, jo. Mně spíš jde o to, aby skutečně každý pěstoun měl tu dohodu s OSPODem, aby byl přece jenom trošku sledován. O to mě šlo, jo. Jestli náhodou nemůže se vám stát, protože tuhle tu možnost mě na to sami upozornili někteří orgány sociálně právní ochrany dětí. Takže je to úplně vyloučeno, myslíte, jo? Jakoby asi úplně vyloučeno to není. Teoreticky, když by se pěstoun přestěhoval do jiného správního obvodu a dítě zůstalo trvalým bydlištěm v jiném správním obvodu a ten správní obvod toho dítěte jakoby by nečinil třeba dožádání nebo neinformoval ten obvod, ale jinak jakoby, když se pěstoun přestěhuje a už má zavedený OP spis, tak vlastně ta informace vždycky s tím pěstounem při změně bydliště, aspoň teda v rámci Ústeckého kraje, určitě přechází ta informace, protože kolegyně si i předávají informace z těch OP spisů, aby tam ta péče navazovala. Jako teoreticky, asi kdyby se přestěhovali mezi kraji a pěstouni to v vozovkách tajili, že jsou pěstouni a třeba pěstoun byl, řeknu, v Brně trvalým bydlištěm a dítě trvalým bydlištěm v Ústeckém kraji, tak jako teoreticky by to asi možné bylo, ale v praxi si myslím, že by to mělo být velmi, velmi výjimečně a zase určitě pro OSPODy, pokud vy tady tu informaci máte, tak určitě by bylo fajn, kdybyste to dali vědět, že třeba tahle rodina vám tam vychází navíc, tak aby ten OSPOD, který tu rodinu má v evidenci, tak určitě oba jsme orgány sociální práce dětí, tak ta kolegyně, která to má, pak ta starostka určitě okamžitě tu situaci prověří a zjistí, ale pokud ona jako nemá tu povědomost, že tam ten pěstoun v terénu je a tu informaci od nikoho nedostane, nebo nějak třeba přes soud nebo přes nějaké dožádání se to nezjistí, tak ta kolegyně jako nemá možnost, jak to zjistit, že tam ten pěstoun do toho terénu se přistěhoval do toho obvodu. Děkuju. Já ještě jsem úplně, děkuji moc, to jste mě trošku uklidnila, tohle tu možnost, ale právě, že nevyvrátili některé mé kolegyně. Poslední ještě věc je, co jsem naznačila k té problematice skutečně většího počtu dětí v dětských domovech, na rozdíl třeba od ostatních evropských států, tak na základě zkušeností z OSPODu, který teďka opravdu přináším, a to jsou nejaktuálnější věci přímo od sociálních pracovníků, tak v Ústeckém kraji je velký problém vlastně umístit do pěstounské péče, protože máme všechny pěstouny zaplněné. Možná by určitě věděl bližší informace pan Giampoli, že jo? Jo, s tím, že... Tak možná i poprosíme potom, že to... a s tím, že teda aspoň mi tvrdili děvčata, že i mají problém dokonce i s dětskými domovami, také jsou připlněné a že v současné době je jenom v Tise, a že by uvítali stav, který byl trošku před tou novelou, že předtím děti hned, když teda opravdu byli nuceni je odebrat od rodin, tak mohli aspoň být určitý čas v diagnostickém ústavu, aby určili, jaká péče je pro ně nejvhodnější. Protože oni se necítí být ty odborníky, aby určili oni sami. A teďka nemají ani na výběr, teďka skutečně jenom prosí, aby je vzal vůbec nějaký ústav, aby vůbec se někam mohli umístit. Tak to beru jako velkou problematiku, protože když chceme řešit opravdu humánější přístup a myslím si, že určitě lepší, tak teď jsme opravdu na nějakém bodu, který je téměř tragický, aspoň mi připadne. Děkuju. Mně šlo o to, abychom si udělali představu o tom rozdílu pohledů těch aktérů, kteří jsou důležití, že teďka jsme viděli zase ten jiný přístup, jiný pohled z úřadu práce, z toho vedení a teďka zase bychom uslyšeli pohled pracovnice přímo z toho terénu, z toho orgánu sociálně právní ochrany dětí a potom vlastně by se ještě po pohledu té doprovázející organizace by se pak otevřela ta velká diskuze. Samozřejmě i tady pro přítomné vedoucí sociálních odborů a tak, ale ten přímý sociální pracovník je skutečně klíčový a to, jak jemu se pracuje. A paní Bendlová, vy jste v tom již 18 let, je to tak? Dobrý den, jsem moc ráda, že jsem se mohla přijet a moc děkuju za pozvání.
Jmenuji se Daniela Bendlová a pracuji na sociálně právní ochraně dětí, jak už tady bylo řečeno, 18 let. Na starosti mám náhradní rodinnou péči, týrané a zneužívané děti a ještě problematiku domácího násilí. Současně vlastně jsem partnerkou muže, který vykonává pěstounskou péči na přechodnou dobu a vlastně čtvrtým rokem pečujeme o přijaté děti. A proto jsem asi byla i taky oslovena, abych mohla nabídnout trošku pohled z obou stran, nebo vlastně ještě ze tří, protože vlastně doprovázíme také pěstouny, i když vlastně máme na doprovázení klíčového pracovníka, ale ta organizace a spolupráce je velmi úzká. Asi se mnou budete všichni souhlasit, že rodinné prostředí pro dítě je zcela jedinečné. Denně vlastně jsou desítky a stovky různých drobných situací, které vlastně dítě v rodině zažívá, které pomalu ani nepostřehnete, jsou to takové velmi drobné nuance. A sebelepší zařízení typu rodinného typu to nedokáže při sebelepší péči nabídnout. Tyto různé zkušenosti a zážitky dětí, které vlastně mají v rodině, i v té náhradní rodině, tak ty děti nesmírně obohacují a posouvají je dál ve vývoji. A já trošku tady nebudu teda souhlasit s kolegyní, protože si myslím, že pro dítě, které odebíráme z rodiny po nějakých traumatických zážitcích, potom, kdy ono neví, co se děje, byť je to kojenec, byť je to dítě roční nebo pětileté, dávat ho ještě do diagnostického ústavu na nějakou dobu a potom do dětského domova nebo do jiného zařízení nebo rozhodovat, kam někdo o něm rozhodne, že má jít dál, to mi přijde jako dost nehorázný vůči tomu dítěti, jo, abych takhle řekla, protože to dítě, co potřebuje potom odebrání, tak to je jednoho pečovatele, jednoho někoho, který ho pochová, který ho utěší, který mu všechno vysvětlí a který mu bude nápomocen a bude ho... Já vím, a ono to s tím souvisí totiž. Protože zabrousila jsem do přechodné pěstounské péče, ale když se tady mluvilo už rovnou, že prostě o tom diagnostickém ústavu, tak jenom tohle to bych chtěla zmínit. Já jako z pozice sociálního pracovníka tak podávám informace žadatelům o pěstounskou péči, co se bude dít, jaký ten proces bude dál. A bohužel často nemůžu podat úplně validní informace, protože se může stát, že půjde dítě do jiného kraje, nebo budou tam jiný soudci, jiný soud. A ten rozhoduje úplně jinak. Každý soudce, jak už to tady bylo řečeno, ty rozdíly jsou velké. Nejsou velké jenom jako mezi kraji, ale i mezi jednotlivými soudy a mezi jednotlivými soudci. Takže nikdy nedokážeme úplně přesně lidi informovat, jak ten proces bude, co si soudce vymyslí a co tam bude hledat. Pro nás jako pro OSPOD je hodně náročné se zabývat tím, že dítě ztrácí hrozně moc času a hrozně času mu utíká, když se řeší místní příslušnost a nepříslušnost, když si soudy případ dítěte přidávají jako horký brambor bez nějakých limitů, lhůt, vůbec jim je úplně jedno, že dítěti ubíhá čas a prostě pro ně je nějakým způsobem případ dítěte řešený, vyřešený. A bohužel se nám to stává i u OSPODů, kdy se přehrává, předává ta odpovědnost prostě dohadujou se mezi, kdo za dítě bude mít odpovědnost. Jestli ten, kdo má takzvané dítě trvale v péči a vede spis OM nebo NOM, který tam je prostě hnedka v místě příslušný. Potom je to taková, jakoby, bych řekla, že
přehazování zodpovědnosti u těch pěstounských rodin, kdo to dítě vlastně bude vést, kdo to bude hlídat, jestli OSPOD, jestli doprovázející organizace. Jo, ty kompetence jsou tam hodně nevyjasněné a vlastně je velký rozdíl v přístupu jak doprovázejících organizací, tak i těch OSPODů. Z pohledu pěstouna, tak vám nabídnu to, že my jsme prošli procesem příprav v Prideu. Museli jsme splnit různé kompetence, aby jsme mohli být zařazeni, nebo muž zařazen. Byla první chránit a starat se o děti. To se děje, dejme tomu, i v těch zařízeních. Naplňovat vývojové potřeby dětí a řešit jejich opožděný vývoj. Tam už můžeme najít nějaké rozdíly. Podporovat vztahy mezi dětmi a jejich rodinou. Nedávno jsem byla v dětském domově, tento týden ještě. Byl to dětský domov rodinného typu. Byly tam na té jedné rodince 4 děti, z toho 2 sourozenci, kteří zažili nesmírné týrání, jsou doživotně poznamenány. Děti mají vedle sebe pokoje, je to brácha se sestřičkou. Teďka se dozvěděli vlastně, že k ním v pondělí přijde do rodinky další 4 nové děti. A jsou to sourozenci, kteří jsou od sebe vzdáleni 2 roky. Normálně se hašteří, jako to bývá, jako prostě se hádají, ale vidět, že se mají rádi a že mají jenom jeden druhého. Dokonce tam je soudně udělaný zákaz prostě styku s matkou, protože to týrání prostě pokračovalo nějakým způsobem pořád dál. A teďka já se k tomu dostanu. Teďka jsme se dozvěděli teda, že tam přijdou další 4 děti. A místo toho, aby děti byly nějak jakoby stmelovány, ty 2 sourozenci a podporovány v tom, že jsou prostě pro sebe 2 jedineční, tak vlastně jim bylo řečeno, ještě jim to nebylo ani řečeno, oni to ještě nevědí, že vlastně přijdou noví děti, takže půjdou do jejich pokojíčku a vlastně ten klučík, tak se musí odstěhovat dál. On je takový problematičtější, jakoby, aby se jakoby neprali, takže prostě půjde dál. Že pro ně to bude lepší, jo? Ten dětský domov bude mít klid, nebude muset řešit takový hašteření. Jo? Takže pro mě to teda docela byla pecka. A to jsme se hlavně dozvěděli. Takže musíme pracovat jako členi nějakého profesionálního týmu. A to teda musím říct, že potom, co jsme dostali děti, tak se nám to stává velice zřídka. Jo. Profesionální tým, co to znamená? Že ten pěstoun by měl být taky nějakým partnerem, a to i dlouhodobý pěstoun, pro to, co s tím dítětem je, co se tam bude odehrávat, co se tam řeší, jestli tam probíhá nějaké soudní řízení, o čem to bude a jak to dítě to ovlivní. A já vidím, že to nefunguje ani, jako velmi špatně to funguje a velmi špatně se tak pracuje. A bojím se trošku toho, že je to i potom problém získávat, nebo prostě získávat i dlouhodobé pěstouny, jo, protože se nemusí cítit potom jako ano, staráme se o dítě, ano, nikdo nás tady jakoby doprovází a hlídá, ale jsou prostě i pěstouni, kteří nemusí mít takovou jakoby oporu. Jo, a můžou se cítit jakoby trošku odstrčený. Prostě vy se tady starejte, pečujte, máte za ně zodpovědnost, ale nesmíte do ničeho mluvit. Jo. Nejste součástí třeba případových konferencí, kde si myslím, že by to bylo důležité, protože kdo jiný to dítě zná nejlíp? Jako ten pěstoun, ten je s nima od rána 24 hodin denně. Pracovník OSPODu ho navštíví jednou za půl roku, nejhorším. Klíčový pracovník tam dochází jednou za 2 měsíce. Ten pěstoun je ten, kdo to dítě zná úplně nejlíp a myslím si, že by měl mít vždycky co říct k tomu. Já jenom zkoušel, že jsou konkrétní příklady, jo, takhle to nelze paušalizovat, takže ve většině případů to prostě funguje a takhle se to nastaví na to spodní, se do toho máte jít, že to nechce rozvíjet.
Jo, já jsem nemluvila jenom o našem případu, ale co znám a co máme jako děti v pěstounské péči, prostě ne, jako to je všechno. Já jsem ráda, že paní Bendlová byla otevřená, jak to vidí. Vy pak budete stejně otevřeně říkat své názory. Každý tady prostě reprezentujeme určitý prvek systému. Který se snaží pochopit, co by teda mohlo pomoci, jenom si před tou otevřenou diskuzí dovolím shrnout ty otázky, co zatím zazněly, že tedy vlastně veliký problém je ta nepředvídatelnost soudních rozhodnutí a celkového toho, jak bude ten proces dál postupovat, což stěžuje práci pracovníkům OSPODů a potom plánování života i samotným třeba zájemcům o pěstounství. To je jedna velmi výrazná obecná věc, která zazněla, souvislosti s exekucemi na odměny pěstounů, souvislosti s tím, jestli máme dotažený systém kontrol, třeba při tom přestěhování pěstounů, potom téma diagnostických ústavů, toho odborného posuzování. A výborně, možnost odborných konzultací s psychology a jinými odborníky, jako téma té diagnostiky a odborné podpory, aby sociální pracovníci nebyli na tuto odbornou část svojí práce sami. Tak tohle jako veliké bolestivé téma pro podporu práce OSPODů. Potom jako velké téma zaznělo vlastně i to, jakým způsobem brát odměnu pěstouna, zde jako plat nebo pouze jakési přilepšení svým způsobem. Ten vývoj dneska je nějaký. Uvidíme, jestli ve vaší diskuzi to bude téma nebo nikoli. A ještě z toho obecného vlastně téma toho času, že to patrně frustruje většinu účastníků toho systému, ať jste kdokoliv, ať jste pracovníci OSPODů, ať jste přímo pěstouni, tak když vidíte, že úřední postupy jaksi jsou strašlivě natahované, tak na těch osudech dětí se to prostě podepisuje negativně. A to je to obecné téma té zodpovědnosti. A tam zase narážíme pořád na to obecné, když má mít zodpovědnost jak doprovázející organizace, tak OSPOD, tak jestli jsou dobře vymezené ty kompetence a jestli náhodou to právě ve finále není tak, že nemá zodpovědnost nakonec někdy taky nikdo. Tak to je prostě ta obecná otázka, která tady určitě bude k diskuzi, jestli to je jedna z těch priorit. A samozřejmě téma je k těm lhůtám, a k tomuhle všemu, jak to dělat tak, aby ta traumata byla co nejmenší pro děti, aby byly stabilně, aby se předcházelo vracení, aby se povedlo samozřejmě najít ty trvalé řešení. Tak doufám, že jsem shrnula to, co tady zaznělo důležitého a můžeme postoupit k poslednímu příspěvku zepředu. Já jenom si ještě všímám, že možná je tady ještě jedno téma, které takhle pojmenováno nebylo ani v těch našich podkladových materiálech, a to téma toho partnerského přístupu, které je hrozně obtížné. Vlastně téma, jak zapracovat skutečně systémově tu pozici pěstouna v jednání s institucemi, když on je ten, kdo nese tíhu péče o to dítě, ale zároveň musí být kontrolovaný, musí být dohled nad kvalitou a zároveň by vlastně měl mít šanci nebýt jenom jaksi bezmocný, ale být tím, kdo svojí znalostí toho dítěte přispěje. Tak tohle téma, myslím, že se také v těch diskuzích objevovalo a že v těch podkladech zatím nebylo. Tak doufám, že jsem nic neskreslila, že tohle shrnutí mezi shrnutí, nevidím tady protesty a skutečně za teďka posledním příspěvkem, který by měl být zaměřený na to, jak z pohledu velké doprovázející organizace vlastně funguje to, ta spolupráce s různými kraji, jak třeba jsou rozdílné nábory pěstounů, ty přípravy. Bude to samozřejmě zkušenost výběrová, ale
patrně je dobré, abychom si v tomto plénu uvědomili, že to skutečně, ten náš systém je velmi, velmi rozdílný. Dobrý den, jmenuji se Hana Krámská, provázející organizace Dobrá rodina a jsem tu dnes v zastoupení našeho pana ředitele Zdeňka Soudného, který určitě má lepší řečnické schopnosti než já, ale přesto se tedy pokusím vám zde přednést to, co jako doprovázející organizace konáme a s čím se také potýkáme. Já sama za sebe jsem koordinátorkou v Dobré rodině pro Liberecký kraj, protože Dobrá rodina má působnost po celé republice, ve všech regionech a zároveň jsem i doprovázející pracovnicí, takže jsem v přímém kontaktu s pěstouny a s našimi klienty a především s dětmi. Takže tu naši činnost děláme i také na základě projektů, které se Dobré rodině podařily. Jsou to třeba projekty na další odbornou pomoc, která nelze hradit z toho státního příspěvku na naši činnost, na podporu zájemců o náhradní rodinnou péči, na podporu i dětí, které vyrostly v náhradní rodinné péči a řada dalších. Při té naší práci doprovázející my vlastně přicházíme celou širokou škálou možných účastníků té náhradní rodinné péče. Myslím si, že je hodně důležité to, že s těmi klienty klíčová pracovnice té rodiny má důvěrný vztah vybudovaný. To já vidím i ze své praxe jako skutečně nejdůležitější, protože díky tomu důvěrnému vztahu, a který se zakládá hodně na citlivých věcech, skutečně jsme i někdy trochu součástí těch rodin a té úzké spolupráce, tak my vlastně se dovídáme to, co ty pěstouny, nejen z čeho mají také radost, to bych možná měla říct na prvním místě, ale co je tíží, co je trápí, s čím se setkávají, na co narážejí. A stejně tak i my jako doprovázející pracovníci při tom jejich doprovázení, kdy s nimi sdílíme ty jejich starosti, tak vlastně vstupujeme do kontaktu s těmi institucemi, školami, policií, zdravotnickými zařízeními a narážíme mnohdy na ty věci, o kterých zde již byla řeč. Takže mohu říct, že je to tak často z první ruky, k čemu my se díky té činnosti dostáváme. Za sebe tady mám potřebu říct si, že jak už tady i zaznělo, jak je ta spolupráce rozdílná a jak se to kraj od kraje, region od regionu liší. Liší se to soud od soudu, liší se to od lékaře k lékaři, liší se to od úředníka na OSPODu. Je to skutečně hodně odlišné a asi stěžejní je v tomhle lidský faktor. A to, abychom, to tady zaznělo před chvilkou také, abychom pracovali jako partneři, protože mě někdy při té mé práci se z toho systému a z tolika té odbornosti vytrácí někdy to samotné dítě, protože trochu mám pocit, jako kdybychom si každý tu svoji odbornost velmi hájili a zapomínali na to, že to partnerství s ohledem na to dítě a na tu jeho rodinu se z toho vytrácí. Takže určitě jsem připravená dnes diskutovat s vámi na tato témata, protože věřím, že jich tady bude celá řada. Tak, tolik za Dobrou rodinu. Děkuji. Děkuju moc. Jenom abychom to, kdo dohlídne, když tak měli trošičku ty hlavní témata před očima, takže dneska ta nejasná zodpovědnost, doprovázející organizace OSPOD, procesy rozhodování, případné lhůty, nedostatek odborné pomoci, regionální rozdílnost, tam to ještě budeme určitě specifikovat. A potom vlastně z toho, co jste vyříkala, jsem vyněla jako partnerství prvků systému, jako to, jak spolupracovat. Budu stále vracet k tomu, jako prostě zástupci těch určitých elementů v tom, co má obecně fungovat. Tak tahle velká témata tedy byla zmíněná jako stěžejní a je mi jasné, že to vzbudilo spoustu reakcí a
že mnozí z vás chcete reagovat. Já rozhodně budu velmi ráda, když se zapojí vedoucí sociálních odborů a ti, kteří prostě mají tu zkušenost s vedením pracovníků OSPODu a s tím, jak se to celé řídí potom. Ale prosím, mysleme skutečně na tuhletu obecnou rovinu. Jak tu naši praxi, kterou znáte vy ze svých krajů, byste nám třeba mohli přiblížit, jak třeba děláte nábor dlouhodobých pěstounů, jak s nimi pracujete, když se vám přihlásí, jak si myslíte, že by se s nimi pracovat dalo. Prostě jak ty dlouhodobé pěstouny podpořit, jaké služby jim nabídnout a potom třeba, jak si líp rozdělit tu zodpovědnost, jak je třeba i líp v některých případech kontrolovat. Tak to jsou takové úvodní otázky, abychom to nasměřovali k těm dlouhodobým pěstounům, kteří představují to stabilní řešení v péči o děti, které nejsou právně volné a není tam možná adopce. Komu? Paní Šťastná, prosím. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Ivana Šťastná a jsem vedoucí sociální odboru magistrátu města Ústí nad Labem 26 let. Takže si myslím, že moje délka praxe mě opravňuje k tomu vyslovovat své profesionální názory. Musím říct, že nikdy jsem nebyla, nejsem a nikdy nebudu v žádné politické straně, takže nezastávám názor žádné politické strany, ale zastávám názor profesionálů. Napsala jsem si v průběhu toho vystoupení kolegů 4 základní poznámky. Kolegyně z Teplic mi skoro mluvila z duše a já jí za to děkuji, protože má pravdu v tom, že by se významně měly zvýšit kompetence pracovníků OSPOD. Protože ano, region je takový, jaký je a my se často setkáváme s tím, že pěstouni, myslím tím pěstouni z řad babiček a, nebo respektive prarodičů, si úmyslně, a já se nesedím říct, že to je úmyslně cílem získat co nejvíc finančních prostředků, podávají žádosti o příbuzenskou pěstounskou péči a moji pracovníci OSPOD velmi a velmi zvažují, zda je to pro ty děti vhodné. Dám vám příklad, pokud babička, která sama vychová 3 děti, 3 dcery, které nejsou schopni sami vychovávat své děti a postupně ztrácí zájem o ty děti a babička přichází, že se teda o ty děti bude, o ty své vnoučata bude starat, ale ona se o ně nebude starat jako babička. Ona se o ně bude starat jako pěstounka a to za prachy. A čím víc, tím líp. Takže a pak se dozvídáme a musím říct, že ať jsem vedoucí sociálního odboru, mám hodně lidí, tak si dám i čas a občas s těmi lidmi do toho terénu jezdím. Občas studuju spisy a občas u těch jednání taky jsem. Takže když pak přijdete na šetření a zjistíte, že babička má 2 vnoučata v pěstounské péči a dcera bydlí buď barák vedle, anebo nejlépe ještě v tom samém baráku a když tam přijdete na šetření, sakra, ona tam je zrovna na návštěvě. Ale ona tam je za 14 dní znova na návštěvě. Tak co je to za pěstounskou péči za peníze? A ne malé peníze. Víte, já tvrdím, že pěstounská péče je hodně, hodně dobrá a stát by ji měl podporovat. Vůbec nemluvím o tom, že by všechny děti dala do ústavu. Ani omylem ne. Ale pěstounská péče tak, aby nebyla zneužívána. A tohle je, dámy a pánové, konkrétní případ. Takže já bych dala větší kompetence pracovníkům OSPOD s tím, že kdo jiný než oni, a vemte si to, že dneska jsou to lidi, kteří mají výhradně, u mě už není nikdo, kdo by neměl vysokoškolské specializované vzdělání, kdo by neměl náročnou, velmi náročnou zkoušku zvláštní odborné způsobilosti, tak si jsem jistá, že jsou to lidi, kteří jsou vysoce profesionálně kompetentní k tomu, aby dokázali zhodnotit, jestli se jedná o pěstounskou péči ve prospěch dětí a pro blaho dětí, anebo jenom pro získání finančních prostředků. Jednu chvíli jsem nechala vstoupit své pracovníky do databáze exekucí
A viděli jsme, kolik lidí, kteří mají už před podáním žádosti o příbuzenskou pěstounskou péči exekucí, a bylo to de facto cílený, aby získali co nejvíc finančních prostředků. Byla doba, kdy soudci na vyjádření OSPODu, pracovníků náhradní rodinné péče, slyšeli. A samozřejmě, pokud to tak vypadalo, že ta babička není z tohohle důvodu, anebo z důvodu toho, že je často i negramotná a s tím se pravděpodobně nesetkají kolegové v Praze, v Brně, nebo v Jihlavě, nebo v Českých Budějovicích. Ale my tady máme babičky, které jsou i negramotné. Dáme, pánové, jak chceme, aby takovéhle babičky vychovávaly děti, aby dohlíželi na to, jak se vzdělávají, jaké životní hodnoty mají. To asi těžko, že jo? Takže já bych skutečně dala velké kompetence pracovníkům OSPODu a zavedla bych povinnost, aby před podáním žádosti bylo i osvědčení, zda ten člověk nemá exekuce. Další věc, já toho času mám na odboru 76 smluv. A když jsem ten systém, když nám přišel, tak a já jsem ten systém vymýšlela. Dokonce mě potěšilo, že i kolegové z krajského úřadu mě žádali, abych vypracovala nějakou metodiku, protože tím, že jsem ekonom, tak jsem chtěla, a bylo mi jasný, že to bude o poměrně dost velkých penězích. Takže u nás to funguje tak, že každá uzavřená smlouva dnem, kdy je uzavřená, dostane variabilní číslo, pořadové číslo, a tomu pořadovému číslu náleží takzvaný variabilní kód. A ten variabilní kód se nese, kdykoliv se o té smlouvě hovoří. To znamená, žádám-li na každou uzavřenou smlouvu 48 tisíc, anebo se smlouva vyřazuje nebo se posílá, tak vždycky hovoříme číslem variabilního kódu té smlouvy. To znamená, že žádám úřad práce o finanční prostředky a sděluji, že to chci na smlouvu XY variabilního symbolu. Ke mně si teda úřad práce může kdykoliv přijít udělat kontrolu, protože já víc peněz, než jsou, mám uzavřené smlouvy a k tomu variabilní symboly teda nemám. A poslední bod, k kterému bych se chtěla vyjádřit, je vzdělávání příbuzenské pěstounské péče. Jestliže máme profesionály, kteří jsou povinni se vzdělávat, tak nevidím důvod, proč by stejná povinnost neměla být i vůči příbuzenské pěstounské péči. To znamená, i příbuzní, kteří vykonávají pěstounskou péči, by měli mít povinnost. A pokud tu povinnost nesplní, říkáme A, pak bychom měli říct B, sankce. Nic jiného nevidím. To je snad všechno vůči tomuto tématu. Já vám děkuji za pozornost a dovolila bych si dát ještě slovo mé kolegyně, paní magistře Tůmové, je to vedoucí oddělení náhradní rodinné péče. Děkuji za pozornost. Děkuji. Dobrý den, já jsem teda vedoucí náhradní rodinné péče z Ústí nad Labem a já bych sem vnesla ještě trošičku upřesnila to, co říkala tady moje paní vedoucí, paní Šťastná, to, co se týká těch splňování vzdělávání u pěstounů příbuzenské pěstounské péče. Paní vedoucí chtěla tím říct, ne, že by se pěstouni příbuzní nevzdělávali, že jako neměli by tu povinnost, ale spíš, že nám tu povinnost nechtějí plnit. A my potom nemáme sankce, jakým způsobem to od nich vymáhat. A tyto pěstouni se nám dlouhodobě potom různým způsobem omlouvají z těchto vzdělávání, ať už ze zdravotních důvodů, nebo i z důvodů nějakých jiných, že mají nemocné děti. A i když se snažíme tuhle povinnost nějakým způsobem vynahradit i tím četbou knihy, nebo prostě, že bychom udělali nějaké individuální sezení, tak prostě tyhle klienty prostě nemůžeme dohnat. Takže nám potom tam vzniká taková ta mezera, kdy nabízíme, odůvodňujeme samozřejmě do osob pečující, že se nevzdělávají, ale tuhle povinnost nemáme jakým způsobem jako u nich prosadit. Jestli by to nešlo řešit prostřednictvím, pokud teda neplní určitou povinnost, asi to záleží opravdu na vašem vyhodnocení, ale přece jenom vy tam u těch prarodičů dáváte zvláštní řetel, na základě toho, kterého my vyplácíme odměnu pěstouna.
A v případě, že ten zvlastnitel nebude, tak ten prarodič potom ale má nárok pouze na ostatní dávky a ne na odměnu. A je možný potom, že teda tím tu kompetenci k tomu zvláštnímu způsobu v průběhu nějakého neplnění ztratí. A vy byste mohli dát podnět úřadu a mohli bychom přihodnotit dávku odměnu pěstouna. Ano, tady hlen to už jsme taky řešili. Každopádně tenhle krok je taková jakoby i osobní statečnost toho konkrétního pracovníka, protože jako máme tam spoustu pěstounů příbuzenských, kteří neplní tohle vzdělávání a už vidím, jak někdo, kdo je teda příbuzným, ale není babičkou, třeba teta neplní tadyhle tu povinnost, ale na odměnu pěstouna já ji nesáhnu, protože ten zvláštní zřetel nedávám, ale té babičce, která třeba bydlí v obdě ulice vedle, která opravdu je třeba zdravotně, momentálně nějakým způsobem handicapovaná, tak tý to seberu a jako u nás prostě je problém v tom, že já si to pak jako úplně neodůvodním a vlastně ohrozím i ty děti tím, že nedostanou nějaký dávky. Jo, samozřejmě můžu to odebrat, ale asi na nějaký čas, zase na úplně dlouhou dobu taky ne a spíš by bylo dobrý, aby to bylo opravdu něčím ošetřený přímo. To si myslím. Potom, jestli můžu ještě teda, my jsme se o tom bavili, už jsme byli na schůzce, bych chtěla říct ještě jeden případ, na který bych chtěla taky upozornit, co by bylo strašně fajn, aby bylo ošetřeno v zákoně, protože to taky není. Nám se stal případ, kdy jsme měli pěstounskou péči příbuzenskou, kde dědeček pečoval o dvě děti, kdy pobíral odměnu pěstouna, byla úhrada potřeb dítěte, jedna dívčina nám zletila, dědeček náhle onemocněl a zemřel. Zemřel v době, kdy dívce bylo již 18 let, ale ta dále studovala na vysoké škole a vlastně byla odkázaná na ty dávky pěstounské péče. Objevila se nám tady jiná příbuzná, která byla ochotná převzít péči dětí. Každopádně tady ta dívčina, co už je 18 let, už nemá nárok na žádné dávky, tudíž zůstala jakoby v péči té osoby příbuzný, ale už bez nároku na jakoukoliv dávku, pouze dostala vyplacenou vlastně při ukončení pěstounské péče do těch 25 tisíc. Tudíž tam je taky taková mezera, jakoby co s těma dětma, protože kdyby tady ta osoba pečující dál byla, nezemřela, tak by dál pobírala tu dávku. Ano, určitě narazíte na to, že po 18 letech pěstounská péče končí 18. rokem zletilosti, ale samozřejmě pokračuje výplata dávek dál, pokud dítě dál je nezaopatřené. Bývalý pěstoun nebo pěstounské dítě je vlastně nezaopatřené. Tam se změnil okruh společně posuzovaných osob, na to zákon nepamatuje, to je skutečně asi výjimka, je to pár případů, ale určitě má nárok na přídavky na děti, to určitě by měla nárok, případně na příspěvek na bydlení. Pokud je posuzovaná s babičkou a ta má nějaký příjem, tak na přídavek na dítě nemá taky nárok. Nebo i když jestli je samostatně, když to vemu, jakoby, že by ji oddělili, tak potom jo, ale jinak na nic jiného třeba v našem případě nemá. Byla by samostatně, protože babička nepatří už do rodiny, protože není svěřena, ale není svěřena, protože je více jak 18 let, jo? Takže jinak je to máma, táta, dítě, pokud není svěřeno dítě, ale jinak by ta osoba byla samostatně, takže přídavky na děti maximálně příspěvek na bydlení, ale to zase v případě, pokud by bydlela samotná. Ale máte pravdu, tohle to je opravdu, tohle to na to zákon nepamatuje. A je to asi, jsou to jednotky případů, ale jo, a určitě by měla nárok dál, kdyby žil pěstoun, protože tam se změnil okruh společně posuzovaných osob. Ano, to beru, ano. Tak na to jsem chtěla určitě, ještě upozornit, to mě napadlo. Jo, určitě pokračujte dál s těmihle zkušenostmi, takže v zápise máme, že vlastně chybí takové výjimečné případy legislativní ošetření a ještě teda evidentně vůbec jsme neotevřeli celé to téma podpory poté, ale to je téma dětí a my se dneska přece jenom budeme stále zaměřovat na tu dlouhodobou pěstounskou péči, abychom nestratili ze zřetele, že nebudou-li dlouhodobí pěstouni, tak se ani nemusíme bavit o dětech odcházejících z pěstounské péče. Téma příbuzenecké pěstounské péče jsem tam zase zaznamenala, jako že teda je to zvláštní téma, asi hodné samostatného otevření. Budu moc ráda, když zase se další přihlásíte o mikrofon a řeknete svůj pohled. Kraje, jmenuji se Andrá Pavlištíková, jsem vedoucí poradny pro náhradní rodinnou péči v Ostravě a jsme taková velká organizace Centrum psychologické pomoci, příspěvková organizace vlastně Moravskoslezského kraje. Ono tady v souvislosti s tou příbuzenskou pěstounskou péčí vlastně já bych měla tu potřebu asi dodat takovou jednu věc, že my doprovázíme zhruba 400 pěstounských rodin
jenom v Ostravě asi 110 rodin. Máme to tak půl na půl, klasické pěstouny a zhruba půlku těch dohod máme s příbuzenskými pěstouny. A my v podstatě jakoby narážíme na jednu takovou skutečnost, která se prostě asi myslím děje v celé republice, že vlastně ty soudy vůbec nezkoumají kompetence těch příbuzenských pěstounů. Já jsem ještě lektorka Prideu, takže prostě mám to tak jakoby, že i vyhodnocuji nějakým způsobem vlastně u všech rodin, které doprovázím vlastně, jak vlastně zvládají tu péči o ty děti. A byla jsem shodou okolností v loni, jsme měli takový projekt v Norsku a v podstatě zjistili jsme, že tam skutečně nemůže dojít k situaci, že by vlastně dítě bylo svěřeno do péče vlastně babičky, dědy, kohokoliv příbuzného, aniž by proběhlo nějaké, alespoň částečné odborné posouzení vlastně jejich kompetencí. U nás se toto běžně děje. Mnohdy OSPOD dává třeba nedoporučující stanovisko, já nevím, třeba s ohledem na věk, jo, babička má 62 let, dědeček 65 let, naprosto běžně, roční, dvouleté dítě, kojenec. Vůbec vlastně mi tam schází nějaká dlouhodobá vlastně perspektiva, protože my potom ty rodiny samozřejmě doprovázíme a vidíme v praxi, jak těžce prostě nezvládají tu péči o ty děti a říkáme si, co teda těm dětem dávají, jo. Mnohdy i jako je to těžké přiznat, ale někdy si opravdu vyhodnocujeme, že pro to dítě by bylo možná i lépe prostě to ústavní zařízení, protože ta babička s tím dědou zkrátka nejsou schopni mu dát to, co prostě dítě potřebuje, nějaké hranice, limity, jo, je tam křížení té prarodičovské role s rodičovskou rolí. My jsme teď párkrát narazili, že Novojičínský soud požádal vlastně, ještě než bude svěřeno dítě do příbuzenské pěstounské péče, tak požádal naši organizaci, abychom zrealizovali přípravu alespoň, jo, těchto pěstounů. Museli si to teda ti příbuzenští, ti žadatelé o tu příbuzenskou péči zaplatit, jo, což ale není zas nějak vysoká částka, jo, zhruba 4-4,5 tisíce je to stálo a v podstatě nějakým způsobem se s tím pracovalo. To dítě bylo svěřeno mezi tím v přechodné pěstounské péči, takže ten příbuzný zájemce o to dítě měl možnost vlastně prokázat, dokázat, že ten jeho zájem je opravdový a že skutečně disponuje aspoň nějakými základními prostě kompetencemi, aby dokázal vlastně současnosti i v budoucnu zaopatřit dobře ty potřeby toho dítěte. Tak to jsem jenom chtěla, aby to jako nezaznělo, že jenom ty finance a tak dále, že to je něco, co si myslím, že asi trápí nás všechny. Jo. Děkuju. Ono to přesně souvisí, tak jak jsem říkala, že právě dřív to bylo hodně v kompetencích sociálních pracovníků OSPODu. A teď vlastně tyhle ty kompetence byly přeneseny na soud a soud nemá sociální pracovníky. Soud nevyběhne někam do garáže, kde momentálně je matka s dítětem, kde to dítě je ohroženo. Takže soud si samozřejmě i vyzve matku jednou, dvakrát, třikrát, proto jsou tak dlouhé ty lhůty a proto kolikrát se nestihne ta roční lhůta, která je na přechodnou dobu u pěstounské péče, a proto se potom prodlužuje nebo vlastně dítě dokonce nejde bože se dává do ústavu. To je právě ten největší problém, že soud nemá sociální pracovníky a vlastně není nějak motivován k tomu, protože samozřejmě tu situaci nevidí v terénu. Jo, jsou tam vlastně pracovníci, kteří sice ano, mají možná nějaké vzdělání v té sociální oblasti, ale nejsou úplně tak pohroužený do toho a myslím si, že právě sociální pracovníci OSPODu mají ty kompetence, které by to mohly tohoto posunout rozhodně dál a pomoci těm soudům. A nebo teda dobře, pokud by stát chtěl, aby nebylo pouze na OSPODu, ale mohl by teda i ty kompetence dát odborným neziskovkám, které by měly akreditaci nebo samozřejmě povolení od státu, který mývají. Děkuju. Ještě poznámka, nějaký lhuty jsou taky dlouhý, že nejsou odborní psychologové, že vlastně se to prodlužuje o nedostatek dalších odborných pracovníků, což je taky šílené. Zase, máte slovo, kdo další byste rád vyzdvihl, co považujete za prioritní věci. A mě by zajímalo hrozně moc i právě ten proces příprav těch dlouhodobých pěstounů a náborů a takhle, jaké máte zkušenosti s tímto. Mohu se tedy zeptat Moravskoslezského kraje, jak vy to pojímáte, jak pracujete právě s těmi zájemci o pěstounství?
Takže u nás v podstatě naše organizace zajišťuje vlastně jak odborné posouzení, tak přípravy vlastně žadatelů o zprostředkování náhradní rodinné péče. Děláme to pro celý Moravskoslezský kraj. Máme několik detašovaných pracovišť. Takže v podstatě probíhá to tím způsobem, že krajský úřad nám pošle žádost, abychom vlastně zrealizovali odborné posouzení a přípravu těch žadatelů. Takže my se snažíme zhruba tak ve lhutě, daří se nám zhruba těch 9 měsíců, že je ta maximální lhuta vlastně na to odborné posouzení a na ty přípravy. Jo. Záleží samozřejmě na časových kapacitách těch žadatelů. Ale zase pokud se týče toho, těch náborů, já už nějakou dobu teda pracuji v té organizaci, tak vnímám, že vlastně ty žádosti těch dlouhodobých pěstounů jdou radikálně prostě dolů. Žádosti o přechodné pěstounství také dolů a v současné době bych řekla drtivá většina jsou zájemci o osvojení. Jo. Takže my se samozřejmě snažíme, děláme ty přípravy smíšené, jak vlastně zájemců o osvojení, tak zájemců o dlouhodobou pěstounskou péči. Sem tam se nám podaří, že některý osvojitel jakoby nějakým způsobem se rozhodne změnit, ale musí v něm ta motivace trošku být a přistoupit třeba na to, že by i šel do té pěstounské péče, ale mnohdy opravdu to je prostě oni chtějí potřebu naplnit svoje rodičovské tužby, takže se to nedaří. A já za sebe vnímám ještě, že třeba svízel je možná taková, že my nějakým způsobem vyhodnotíme nějaká rizika u těch vlastně zájemců, a v podstatě dojde potom k tomu, že ten krajský úřad, kterému vlastně my poskytneme, ten náš odborný posudek, vyhodnotí, že ty rizika nejsou natolik významná a tito lidé prostě se potom třeba stanou náhradními rodiči, ať už osvojiteli nebo dlouhodobými pěstouny. A z praxe potom jakoby vnímáme to, že v momentě, kdy tam prostě přijde dítě nebo dvě děti, tak prostě ten rodinný systém to zkrátka jako nezvládne. Potom my, jelikož děláme i odborné sociální poradenství, mnohdy třeba skončí u nás, že si nevědí rady a vlastně selhávají. Jako jo. Takže to je zase ještě jedna z věcí, která nás třeba jakoby hodně pálí, že kolegové se snaží popsat ty rizika, vnímají je opravdu jako významná, nicméně prostě krajský úřad jakoby vyhodnotí, že nejsou natolik významná, aby ty děti tam nemohly prostě přijít. A je to možná i z toho důvodu, že prostě je takový nedostatek těch pěstounů. A potom vlastně i to párování nemůže probíhat jakoby tak, jak by mělo ideálně. Jako do téhleté rodiny my říkáme maximálně jedno dítě víc nezvládne. No tak prostě samozřejmě pro ty děti se snaží kraj najít, jo, a dá tam třeba dvě náročné děti starší a pak dochází k těm komplikacím. Jako, jo. Takže celkově si myslím, nábor u nás v Moravskoslezském kraji běží. Máme projekt Dejme dětem rodinu, dlouhodobý, snad už od roku 2012, co vím. A každým rokem se snažíme na různých akcích upozorňovat na problematiku dětí, které nemohou vyrůstat jakoby ve svých rodinách. Ale chybí mi takový to vyhodnocování, jestli jako opravdu se to daří. Takový ten, jakoby ten efekt, jestli to přináší opravdu to, co potřebujeme. Takže já zase bych viděla, že je určitě třeba nějaké celostátní kampaně, určitě regionální kampaně a hlavně cílené kampaně. To znamená, pro tyhle ty děti potřebujeme náhradní rodiče a všichni víme, v evidencích se hledají prostě rodiče pro děti vyššího věku, sourozenecké skupiny, jiného etnika se zdravotními problémy. A to už v těch kampaních jakoby já moc za sebe jakoby nevidím. A myslím si, že je to hodně o tom, že by ta pěstounská péče možná měla být specifická a mělo by to být jakoby nějakým způsobem podchyceno. Jo. Zase moje zkušenost třeba z toho Norska, že jsem to tady zmínila, tak tam skutečně každý ten region, oni mají asi 5 těch regionů, v podstatě vypisují výběrové řízení, že to tak řeknu, protože v tom výběrovém řízení je jasně zmíněno vlastně, pro jaké dítě se hledá ten konkrétní pěstoun. Takže ti lidé už jdou do přípravy a do toho procesu posuzování, že už jsou vytipováni zhruba k nějakému dítěti ve věku takovém a takovém. A u nás vlastně je to pořád formou správního řízení, to znamená vlastně ten člověk si podá žádost a stát investuje mnoho peněz vlastně do toho odborného posouzení, do toho procesu, který víme, že je dlouhodobý a v podstatě ti lidé, někteří si rigidně trvají na tom, že chtějí bílé, zdravé miminko, nejsou ochotní vlastně si uvědomit, že vlastně v té evidenci dětí jsou ty děti naprosto jiné
a v podstatě leží v šuplicích na krajských úřadech. No, tak. Jestli jenom si můžu, jestli jsem to správně rozuměla, vy jste teďka zdůraznila, že v těch tu zkušenost toho Moravskoslezského kraje, abychom si shrnuli to zobecnění, že vlastně ti žadatelé o to, aby byli náhradními rodiči, potom pro ta svá, řekněme, nerealistická očekávání zůstávají vlastně, říkáte, v šuplících. A potom děti nejsou takové, jaké oni by si představovali. A tam je prostě přesně ta otázka začátku toho procesu, jak to v různých krajích funguje, jaké máte zkušenosti právě s touhle prací, s motivacemi těch lidí, kteří osloví, že by měli zájem stát se náhradními rodiči, tak co vám funguje, aby právě se přiblížili tomu, co je teda nejvíc potřeba a jestli by dostáli vlastně za případné určité podpory. Zase jsme u toho, jaké služby jim nejvíc chybí. To budeme podrobně rozříkávat v druhém bloku. Ale jenom to stále směřuju k tomu, jak podpořit tedy ten počet, kvalitu a dlouhodobou udržitelnost. To, aby to ti pěstouni dlouhodobě zvládali. Že? To je to, co říkáte, že pak selhávají. Vy jste to viděli předem, měli dostat pouze jedno dítě, dostali dvě náročná a už to jede. Takže jestli je to tak, že vám vlastně kraj jde přes vaše doporučení, tak co s tím, co systémově s tím? Dobrý den, Marie Oktábcová, nadace GNT. My jedeme už několik let právě celou republikovou kampaň Hledáme rodiče a v současné době my spolupracujeme, jsme v pracovních skupinách a jsme asi v kontaktu se 7 krajemi právě, kde připravují různé akce teďka jako na podzim, už v září se vlastně něco spustí a to gro bude na podzim. My vidíme v těch krajích jako ohromnou jako motivaci lidí i takový ten entuziasmus, že chtějí prostě něco dělat, protože u nás je ta situace taková, že když vlastně my ty pěstouny dlouhodobé, teď nemluvím o pěstouny na přechodnou dobu, ale když je prostě nehledáme, tak my je nenajdeme. V zahraničí je taková praxe, přesně jak teďka říkala kolegyně z Moravskoslezského kraje a s tím naprosto souhlasím, hledat prostě pěstouny pro konkrétní dítě a ne mít tady zástup pěstounů, kteří jsou vyškolení, ale vlastně jsou někde v šuplíku, protože prostě v rámci příprav a vůbec v rámci celého toho procesu jim nikdo ani na začátku nebo to nepochopili, nebylo jim vysvětleno, ale vlastně pro jaké děti se pěstouni hledají. Takže to je jedna věc. My máme celorepublikovou vlastně zelenou linku bezplatnou, kde máme i poradnu, kde vlastně diskutujeme i s lidmi, kteří vlastně oslovujeme, my jenom oslovujeme. My děláme osvětu, oslovujeme, vysvětlujeme rozdíl mezi osvojením a pěstounskou péčí, snažíme se dělat různé jako články, zvyšovat nějak trošku prestiž jako pěstounu ve společnosti, ale soustředíme se hlavně na ty zprostředkované, to znamená na ty cizí. Nesoustředíme se na příbuzenskou pěstounskou péči, což mi tak napadlo, když byla ta diskuze, jestli by nešlo v zákoně udělat, aby prostě příbuzenská pěstounská péče měla, teď to řeknu úplně laicky, ale speciálně jako škatulku, prostě péče, dítě v péči příbuzných, aby se tady tihle vlastně nějak jako oddělili od těch zprostředkovaných, od těch vlastně jako cizích. Co ještě chci říct, jakou máme zkušenost, když sledujeme vlastně ty zájemce, tak největší roli hraje nějaký osobní příklad. Oni mají osobní zkušenost s tím, že vidí někde ve svém okolí, že to jde, vidí prostě pěstounskou rodinu, vidí, jak funguje, dokáže si to nějak představit, takže tenhle jako osobní vzor a tahle osobní zkušenost. To funguje nejvíc než letáky, billboardy, možná nějaké jako i setkávání, nějaké besedy také funguje, ale ta osobní zkušenost prostě funguje nejvíc. Tak jestli jako se nesoustředit a tímhle směrem, ale samozřejmě ty kampaně by měly být prostě v gesci jako krajích, jsou v gesci krajích. To, co dělá Moravskoslezský kraj, je třeba výborné, oni jedou dlouhodobě, několik prostě let jedou kampaň a my, když sledujeme, tak se nám zdá jako poměrně, že to vlastně dělají efektivně. Takže možná čerpat z těchto jako příkladů dobré praxe pro ostatní kraje, ale vidím to optimisticky, protože v současné době, jak probíhají ty pracovní skupiny, tak jsou kraje, které fungují. Jediné, co máme obavu, tak máme obavu, až skončí právě ministerský projekt, co s těmahle skupinkama nebo s těmahle lidma vlastně bude. Další jsou rozpočty na krajích, protože kraje vlastně plánují rozpočty dlouho dopředu a potom, když vlastně s tou kampaní nepočítají, tak my i teď vidíme, že je problém třeba něco vytisnout, pozvánky, zrealizovat nějaké setkávání, nějaký týden prostě pěstounství a tak. Takže
takže s tímhle potřeba pracovat. A ještě jedna věc, která nás poměrně trápí, když nám vlastně volají zájemci o nějaký typ vlastně náhradní rodinné péče, tak my zjišťujeme, neříkám, že to je úplně plošně, ale nám vlastně volají z celé České republiky. Není tam ten partnerský přístup. Oni přijdou na ten OSPOD nebo kam prostě zavítají a oni vlastně i v tom zákoně, oni jsou žadatelé, oni nejsou ti, co něco nabízí, oni nejsou partneři, oni vlastně nabízejí volné místo doma u stolu. Jo? A ten systém se k ním chová jako, že oni o něco žádají. Oni prostě vlastně jsou v nevýhodné pozici a neberou se partnersky. Teď neříkám, i nám volají prostě různý zájemci, kteří mají neskutečné jako představy, nejsou jako nejsou, ale stejně by se to mělo srovnat a měli bychom k ním prostě přistupovat partnersky. A potom z druhé strany, když se bavíme třeba s lidmi z OSPODu, tak ale i s těmi zájemci, oni je odrazují. Říkají jim třeba, přece si nechcete zkomplikovat život, máte své tři děti, přece nechcete ještě si teda jako ten život jako komplikovat tím, že přijmete děti, které prostě mají problémy. Na druhou stranu si způsobem jim taky rozumím, protože když vidím, co oni vlastně těm zájemcům můžou nabídnout, když sami vidí, že nejsou služby, jak dlouho čekáte na psychiatry. Děti mají prostě zažili, že mají za sebou určité traumata, měli nelehký třeba start do života, tak chápu. A když si vezmete potom i to, co nás nefunguje, přechod z péče do péče, to znamená, když ty děti se mají osamostatnit, mají nějaké znevýhodnění a nejsou služby, které by mohly tyhle děti potom, když skončí vlastně pěstounská péče, využít, tak chápu zase i ty pracovníky, že je nevítají úplně s otevřenou náručí. No. Tak není to černobílé. Určitě zareagujte. Děkuju moc. Já bych chtěla moc poděkovat za to, co tady teď zaznělo, naprosto s tím souhlasím. Psala jsem si tady k tomu nějaké poznámky s tím, že přesně si myslím, že bychom se měli vrátit úplně k tomu začátku. To znamená k tomu, když ten člověk, který něco nabízí nějakou službu, tak my ho označujeme za člověka, který něco žádá. To je podle mě něco naprosto, co bychom tu už neměli mít. Ten člověk o nic nežádá. Ten člověk, to je člověk, kterého my hledáme. To je člověk, kterého my potřebujeme pro ty děti. To není člověk, který o něco žádá, o něco nás prosí. Nemyslím si, že by to bylo na ORPčkách plošně, že by jako všichni se chovali k žadatelům, k zájemcům jako škaredě, že by je odmítali, ale samozřejmě vím, že existují, prostě, že tato praxe taky existuje. Nicméně máme i mnoho už jako osvícených sociálních pracovníků, kteří prostě sami vědí, že pěstounské rodiny potřebujeme, zájemce potřebujeme, takže dokáží si na ně vyčlenit dostatek času, dokáží si na ně vyčlenit dostatek prostoru k tomu, aby opravdu s nimi probrali vše, co je potřeba. Ale samozřejmě vím, že v praxi existují i tyto situace, kdy prostě jako přece si nebudete brát tady jako romské dítě a podobně. Takové jako odstrašování, to bohužel prostě i v té dnešní praxi se samozřejmě také děje. Nicméně, jak říkám, měli bychom se vrátit vůbec k tomu, jakým způsobem budeme ty lidi označovat, protože žadatelé to určitě nejsou a je to přesně o tom partnerském přístupu. Ve chvíli, kdy my budeme opravdu zastávat to, že pěstouni jsou našimi partneři, jsou to odborníci na péči o děti, stejně jako je sociální pracovník, stejně jako je, dejme tomu, pracovník na úřadu práce, prostě všichni ti aktéři v té síti péče o ohrožené dítě, tak potom můžeme mít nějaký partnerský přístup. Do doby, než tady toto bude zavedeno, budeme pořád říkat, že jsou to žadatelé a že jsou to prostě pouze jako osoby, které pečují, tak ten přístup nikdy nezměníme. Takže myslím si, že to je opravdu jako v hlavách vůbec a v tom nastavení každého jednotlivého toho člověka v té síti aktérů. A s tím samozřejmě souvisí také vůbec nastavení té nebo nějaké zvyšování prestiže pěstounů. Slyšela jsem tady spoustu příkladů
právě té, dejme tomu, smutné praxe týkající se velmi často příbuzenecké pěstounské péče, a to je přesně o tom, jestli bychom neměli nějakým způsobem oddělit příbuzeneckou pěstounskou péči od pěstounů zprostředkovaných, protože tak, jak to prostě z té praxe známe, tak příbuzenecká pěstounská péče bohužel nám tu prestiž pěstounů částečně snižuje. A protože přesně je to o těch případech, kdy pěstounskou péči pěstouni na přechodnou dobu možná z části dělají kvůli penězům a tak podobně. Prostě ta motivace tam je jiná. Myslím si, že zvyšování prestiže je to, jakým způsobem můžeme jakoby znovu nějakým způsobem oslovovat ty lidi, aby přicházeli a měli vůbec o pěstounskou péči zájem, protože pokud my je nebudeme oceňovat za to, co dělají, tak nám noví pěstouni nikdy přicházet nebudou, to je jako samozřejmé, protože nikdo nechce dělat práci, za kterou by byl očerňován, že ji dělá pro peníze a tak podobně. Takže určitě myslím si, že to zvyšování prestiže je na místě, a já jsem moc ráda, že se nám v rámci projektu povedlo právě tady, jak paní ředitelka zmiňovala, dny a týdny pěstounství, které na podzim proběhnou, a že se nám podařilo oslovit k tomu i paní ministrini, která by měla vystoupit na nějakých tiskových konferencích a tak podobně, a opravdu oceňovat tu práci, kterou pěstouni dělají, a oceňovat ji veřejně, což si myslím, že je hodně důležité, aby to zaznělo na veřejnosti, že pěstounská péče je důležitá práce, že je to práce hodná ocenění, že ti lidé jsou důležití, že dělají důležitou činnost pro péči o ohrožené děti, a myslím si, že čím častěji to bude zaznívat, tím lépe, protože to zvyšování prestiže je opravdu nesmírně důležité k tomu, abychom nalákali další lidi, aby se zapojili do náhradní rodinné péče. Já ještě si dovolím chvilku, my když jsme byli na zahraniční cestě ve Velké Británii, tak jsme říkali, no my tady máme takový jako trošku problém s tím, že prostě pěstounská péče jako není úplně oceňovaná, je to prostě jako většina lidí si myslí, že to pěstouni dělají pro peníze, a oni nám říkali, ale to je jako, to je normální, my jsme to tak taky měli. Měli jsme to tak do doby, než jsme opravdu veřejně začali pěstouny oceňovat, než lokálně, opravdu jako regionálně se dělali výroční nějaká setkání pěstounů, než se pěstouni prostě v té dané komunitě, v tom daném regionu oceňovali za tu péči, kterou dělali, a potom se ta prestiž samozřejmě zvyšuje sama o sobě. Ve Velké Británii už jsou na to dokonce i tak, že pokud je pěstoun v rodině, tak potom velmi často pěstounskou péči dělají i třeba děti toho pěstouna, prostě protože vnímají, že to je něco, co pomáhá, co je dobré, co je hodné ocenění, takže pak se ta profese nebo ta role toho pěstouna dokáže odrazit i v tom, že to pak dělají další a další generace, což je podle mě jako také působivé, že s tím má člověk potom dobrou zkušenost sám, tak to může dál předávat. Takže myslím si, že jsme na dobré cestě, ale máme ještě před sebou hodně práce. Myslím si, že to bude hodně o tom právě mluvit o tom, že zprostředkovaní pěstouni jsou jiná skupinka pěstounů než příbuzenecká pěstounská péče, prostě, která je tady specifická, a určitě je to zvyšování prestiže je rozhodně něco, na čem musíme hodně zapracovat. A já jsem moc ráda, že se nám daří teď ty dny a týdny pěstounství na podzim, a že se nám bude dařit kampaň, která v projektu bude probíhat, protože to je ještě téma, které tady bylo zmíněno. Máme spoustu pěstounů, kteří mají nereálná očekávání, kteří dlouhodobě jsou vedeni v evidenci a čekají na dítě, a mnohdy se jim
to dítě jako nedostane, protože prostě mají taková očekávání, že není reálné vůbec to párování provést. Takže jsem moc ráda, že ta kampaň se bude zaměřovat opravdu na reálné příběhy a na reálné skupiny dětí, které potřebují pomoc, to znamená specifické skupiny, sourozenecké skupiny, kterých máme mnoho a které je velmi těžké umístit do nějaké náhradní rodiny, děti se zdravotním postižením, děti jiného etnika. A bohužel je to i skupinka dětí starších 6 let, ačkoliv tedy jsou třeba naprosto zdravé, tak už i děti starší 6 let prostě máme problém umístit do náhradní rodinné péče. Takže na tyto všechny specifické skupiny se kampaň bude zaměřovat, což je fajn, protože opravdu je potřeba, aby ta kampaň se dělala jako s reálným vyobrazením. Nebudeme pěstounům tvrdit, že máme malé půlroční modrooké blonďaté dětičky naprosto bezproblémové, ale je potřeba mít ten reálný obraz toho, co my opravdu, pro jaké děti my opravdu hledáme pěstouny, a aby i pěstouni věděli, že máme tady prostě tyto konkrétní děti, o které je potřeba pečovat. Určitě zareagujete, já jenom chci svoji kritickou poznámku, mě vlastně úplně nezajímá, jestli bude kampaň prostě zhora vedená, pokud nebude podpora toho, aby to ti dlouhodobí pěstouni mohli zvládnout. A to je to dnešní téma, že my nemůžeme přece nabírat nové lidi do systému, který jsme si, i proto se tady setkáváme, na mnoha úrovních nefunguje. A otázka je, jak mu pomoci, na kterých těch místech to je nejkritičtější. To si prostě teďka si popisujeme, jak to vidíme, kde jsou ty priority. Hnedka předám slovo, ale jenom já vím, že je potřeba osvěta v tom, jaké děti potřebují náhradní rodiče. To naprosto respektuju. Ale přece jen, jak tady zaznělo, že jsou jaksi legitimní důvody, proč někteří pracovníci OSPODu odrazují pěstouny od toho, jestli zvládnou svoji práci, protože dneska té podpory je skutečně spíše nedostatek pro ty dlouhodobé pěstouny. Tak to jenom za mě, že nerada bych, abychom jako stát slibovali, jděte do toho, to zvládnete, když nebudou ti lidé mít skutečně oporu, jakou potřebují. To jenom... abychom to vyvážili. Byl jste první. Dobrý den, já se jmenuji Ivo Kraus a jsem z doprovázející organizace pěstounů náhradní rodiny Ústeckého kraje. A původně jsme byli sdružení pěstounů a osvojitelů, takže historicky máme velký podíl cizích pěstounů. Já bych se jenom ohradil ohledně těch kampaní. Jo, tady to jako vypadá, že když budeme dělat nějakou náborovou kampaň, že jako seženeme ty zájemce a že to všechno bude dobrý, pak že ten systém nějak vyladíme, nějak pozmíníme ty dávky a tak podobně a že se to všechno vyřeší. My jsme to vzdali, po několika letech my jsme vedli kampaň www.chcemebýtpěstouny.cz, na kterou nám přispěl Google několik milionů korun. Takže jsme se hodně snažili, dávali jsme tam příběhy pěstounů, aby to jako oslovilo, aby jsme to nemalovali na růžovo, aby prostě věděli, co toto pěstounství je. A zjistili jsme, že tady je ten problém někdy daleko hloubš, než jenom v tom informovat o náhradní péči. Jednak teda po té novele, a teď mi to, promiňte, přineslo hodně dobrého. My jsme za to rádi jako pěstouni. Ale přeci jenom vznikla taková jakási válka mezi těmi ústavy a pěstouny. S tím si myslím, že by se mělo skoncovat. Jo? My už jsme tu revoluci jako vzdali a chceme po dobrým prostě, pozitivně nějak jako spolupracovat. Takže málo který pěstoun má něco proti třeba dětskému domovu, byť se najdou někde výjimky. Ale některý, třeba ty dětské domovy, by mohly třeba spolupracovat, jo, s těma pěstounama, který si tam vemou děti. Další ten okruh problémů je v tom, že ta stará garda pěstounů je charitativní.
Ty si nebrali děti kvůli tomu, že to je jejich práce nebo kvůli penězům. Dokonce některý by ani nepotřebovali tu odměnu pěstovna, když to přeženu, jako hodí se to, jo? Když máte čtvrtý, pátý dítě, třeba včetně biologických, tak to uživit je těžký, takže ten příspěvek nějaký samozřejmě, ale ty peníze nejsou prioritou, oni chtějí pomáhat dětem. A najednou je tady celá řada povinností. Mezi náma, mezi přechodnou pěstounskou péči a dlouhodobou není žádný rozdíl legislativně. Pouze to, že přechodná může trvat maximálně jeden rok, teda teoreticky. No. A pak je tady ta nová vlna těch pěstounů, který teda to chtějí dělat jako své zaměstnání, chtějí se tomu úplně věnovat jako profesionálové. No. A my jako říkáme, že by bylo dobrý, nebo já osobně si myslím, že kromě té spolupráce s ústavy a dalšími institucemi těch pěstounů, že by bylo dobré rozdělit to pěstounství na to charitativní a profesionální. Aby ta přechodná péče nebyla jenom na jeden rok, ale třeba na dobu nezbytně nutnou, s možností třeba nějakého přezkumu jednou za 3 roky, takhle je to třeba v Rusku. Takže pak by se jako dřív byly ty pěstouni třeba ve zvláštních případech. Jo. Já si dokážu představit, že ta odměna pěstouna by mohla být větší v momentě, kdy třeba ta máma musí být s těma dětma doma. Jo. Nebo kdy má nějaký náročný dítě. Jo. A taky si myslím, že profesionál by si neměl ty děti vybírat. Jo. Jak jsme tady mluvili o tom očekávání, jo, tak ty očekávání se samozřejmě měnějí. Ale ono je to způsobené tím, že ty lidi, jak to neznají, tak tam přijdou na ten úřad a řeknou to svý přání. To se tam prostě zapíše, ale nejsou informovaní. A pak, když se setkají třeba s pěstouny, tak mění ty svoje představy. Jo. Třeba čekají už dlouho, nebo dostávají se nějak do reality. Takže tady si myslím, že ty profesionálové by měly být připravený už tak, aby byli schopní přijmout třeba i sourozeneckou skupinu, nebo děti jiného etnika a tak podobně. Takže tím jsem jenom nastínil, kam jsme se dostali, protože nakonec nejvíc nových pěstounů nebo žadatelů nebylo z té náborové kampaně. Jo, ale byli to známí těch stávajících pěstounů, jo? Takže tam, kde jsou ty kluby pěstounů, tam potom je víc těch žadatelů, jo? Takže velká si podpora těch organizací, které třeba sdružují pěstouny, se myslím, že se v tomhle ohledu vyplatí. A k těm příbuzným, to je taky taková zvláštnost, nikdy mě nenapadlo, že budu muset řešit u pěstounky, která má dávky na 4 děti, 30 tisíc plus na potřeby dítěte podle věku třeba průměr 6 tisíc, takže 24 tisíc a 54 tisíc korun, takže budu muset u ní řešit, že děti nemají třeba pomůcky do školy. Jo? A ty kluby fungují jako autoregulativně, jo? Že v podstatě komunitě pěstounů, sami ty pěstouni ukážou na někoho, kdo se třeba nestará a tak podobně. Takže ta paní už má dneska pěstounskou péči zrušenou. Jo? Ale tím chci jenom říct, že samotná kampaň, konference, metodiky, kulaté stoly a nějaká úprava podmínek nezmění nikdy tu situaci. Tu situaci změní až to, když ty lidi opravdu budou vědět, že dělají něco dobrého, něco třeba užitečného, ty charitativní, a pak když to budeme mít ty profesionály připravené nejenom na ty miminka, ale i na všechny ty typy dětí, které potřebujeme umístit do té rodinné péče. Za první republiky byly pěstouni příbuzní, ale zadarmo, pak byly pěstouni placení, jako je známe dneska, to jsou ty klasičtí pěstouni, a pak byly třeba i pěstouni zaměstnanci dětských domovů nebo nějakých těch okresních rad pro opuštěné děti. Takže ta variabilita by mohla být jakoby větší a když to tak řeknu, třeba ty rodinné skupinky některé těch dětských domovů už se velmi přibližují tomu rodinnému prostředí, takže je asi třeba zauvažovat i tímhle směrem. Děkuji vám za pozornost. Dana Lipová, nadace Sirius. Já bych tady měla spíš dotaz, teda si dovolím, na paní Wiedermannovou, protože já jako jednu z těch velkých problémů toho systému vidím tu roztříštěnost těch procesů a postupů. A souhlasím, tady to někde zaznělo, že
těm žadatelům vlastně nejsme schopni na začátku říct, co se bude dít a nastavit jejich očekávání. A vy jste na začátku v tom úvodním slově zmínila, že váš projekt si kladl za cíl sjednotit tyhle ty postupy a že jste to vyhodnotili jako nemožné. Tak jsem se vás chtěla zeptat, co byly ty důvody, proč jste to takhle vyhodnotili? My, když na začátku projektu jsme tak nějak jako monitorovali možná, řeknu vůbec, tu praxi na těch jednotlivých krajích, tak ono se to lišilo opravdu velmi v tom, už jenom jako kdo v jaké fázi dělá přípravy například, jak se dělá odborné posuzování, zdali to odborné posuzování jako dělá příspěvková organizace, nebo zdali to dělají přímo jako lidé na kraji, zdali se ten člověk, který je posuzován, vidí s tím pracovníkem a kolikrát, jo, prostě tady tyhle všechny jako odlišnosti, prostě v každém kraji to probíhalo opravdu jinak. Neříkám, že je to nemožné, ale viděli jsme to na začátku jako optimističtěji. Zároveň teď, jak jsem říkala, tak jako pilotujeme aktuálně nějaké nové postupy, které by měly by ty cesty sladit, takže určitě se snažíme o to, aby se toto sladilo, ale už jenom to, že tady máme prostě velké množství příprav a jako různorodých příprav, jo, a od příprav, kdy jedna příprava na osobu stojí 500 korun a jedna příprava na osobu stojí 10 000 korun v jiném kraji, jo? Tak už toto jsou takové odlišnosti, se kterými my prostě v rámci projektu musíme pracovat, takže neříkám, že to je nemožné, ale rozhodně jsme byli optimističtější na začátku, než jsme nyní, ale snažíme se prostě alespoň částečně prostě ty postupy sjednocovat. Takže proto ty variability jsou jak v přípravách, tak prostě ve všech těch postupech v průběhu. Blížíme se k závěru toho dopoledního bloku. Ještě tady vidím, určitě ještě někdo se přihlásí do řady zájemců o pronesení vaší zkušenosti? Dobře, tak vy a paní Machová a potom tedy bychom nějakým způsobem měli si vyprioritizovat, abychom po obědě věděli, na co se vrhneme, jak ty pěstouny podpořit a co v tom systému je to hlavní. Takže máte slovo. Děkuju. Dobrý den, já se jmenuji Barbora Křežanová, jsem z organizace LUMOS. A já jsem chtěla říct, že pokusím se být stručná. Určitě si myslím, že velké téma je příbuzenská pěstounská péče a určitě souhlasím s tím, co tady zaznělo, myslím, oddám za mnou, že je důležité vlastně ta příprava, která vlastně tam jakoby není nebo nemusí být a je to asi veliké téma, nejenom tady bych řekla z důvodu tady obávaného zneužívání, ale spíš z toho, že se automaticky předpokládá, že příbuzný se dokáže postarat o dítě jenom a priori, protože je příbuzný, ale ta příprava by tam vlastně měla být taky tak, aby ho vlastně podpořila, dokázala připravit. Co si myslím, že je také důležité, že tady neznělo, co se týká vlastně těch příprav a tak, souvisí možná s tím, kdy na některých krajích vlastně není dostatečná síť těch organizací, které by mohly ty přípravy dělat. To znamená někde nejenom teda, že jsou pěstouni odrazováni, ale potom ta doba, kdy se nic neděje, než vlastně je zařazen do nějaké přípravy a do té vlastně aktivní části toho, kdy je v tom procesu, tak trvá velmi dlouho a vlastně nic se neděje. Takže tam i vlastně se nabízí možná nějaká spolupráce mezi krajová a tak dále, aby vlastně ty přípravy netrvaly tak dlouho, než jsou zrealizované a ten zájemce vlastně nestratil zájem nebo vlastně nějakou víru v to, že se někdy stane třeba pěstounem. A pak bych si dovolila vlastně to tak trošku asi dát do nějakého většího kontextu, že je určitě třeba mluvit o tom, jak podpořit pěstouny, ale je asi potřeba to dát do celého kontextu té péče o děti a toho, že počtu odebíraných dětí, že vlastně ta pěstounská péče, když se bavíme o tom dostatku nebo nedostatku pěstounů, tak dokud vlastně
nebudou v těch krajích dostatečná síť vlastně služeb, ať už pro ty pěstouny, tak zejména vlastně pro biologické rodiny a pro OSPODy, aby vlastně měli tu síť těch spolupracujících organizací, které budou řešit ty problémy, tak jsme pořád na tom začátku, že budou odebírané vysoké počty dětí z rodin biologických a vlastně tím se bude vlastně neustále zvyšovat jak teda finanční nákladnost, tak zejména ten problém s tím hledáním dlouhodobých pěstounů a vlastně těch rodin, které se budou schopny postarat. Takže já bych vlastně se dovolila to vždycky vrátit tuhle tu debatu nebo respektive myslet na to v tom kontextu, to znamená tím základem vlastně je ten systém nebo ta síť služeb, které jsou schopné vlastně nějakým způsobem provázet nejenom ty pěstouny v první řadě samozřejmě biologické rodiny. Vím, že to teď není téma, ale je třeba na tohle nezapomínat, že na ty sítě prostě nejsou dostatečné. Umím si představit, že obzvlášť tady v lokalitách, které jsou hůře dostupné, kde jsou vyloučené lokality, samozřejmě ta finanční podpora, která vlastně na tohle taky přesně nereaguje, na ty jednotlivé kraje nebo na ty jednotlivá specifika a náročnost. Takže myslím, že je to taková systémovější věc, která by i v tomhle mohla pomoci, protože samozřejmě ve chvíli, kdy máme tu síť a jsme schopni vlastně podpořit, nebo ten stát je schopen podpořit jak biologické rodiny, tak druhé fáze teda pěstouny při nějakých obtížích, aby neselhávaly, tak pak se dostáváme vlastně do snižování počtu těch dětí a těch, které je třeba řešit. Tak, děkuju. Dobrý den, já jsem Iva Dvořáková, pracuji tady na Krajském úřadu v Ústí nad Labem. A jenom bych tak chtěla jakoby teda taky představit, jaký máme my zkušenosti v rámci Ústeckého kraje. Možná omlouvám se, nepatří to úplně k tématu, ale reagovala bych ještě na ten začátek, když paní Večvářová říkala ohledně toho diagnostického ústavu. Určitě to nebylo myšleno tak, že by kolegyně z OSPODu chtěly, aby se vrátil ten původní systém, kdy nám děti nejprve procházely diagnostickým ústavem a potom teprve přecházely do dětských domovů. Ale prostě u nás máme fakticky v kraji problém v tom, že u nás těch dětí je umisťováno hodně a v podstatě v tuhle letos jsme se dostali do situace, kdy náš spádový dětský diagnostický ústav v Liberci odmítal přijímat děti, protože měli děti nad kapacitu. My jsme prostě neměli kam dávat děti, my jsme prosili mimo spádový diagnostický ústavy, jo, a náš ústecký děti v podstatě zaplnili liberecký diagnostický ústav. A v podstatě my nemáme místo v dětských domovech. A je to kvůli tomu, že v podstatě dneska si sociální pracovnice domlouvají sami umístění do dětského domova. Ten dětský domov potom blokuje místa a tím pádem nám zase zůstávají děti dlouho v diagnostických ústavech, protože diagnostický ústav nemá kam ty děti přemístit. Myslím si, že kolegyně spíš volají potom, aby se jakoby diagnostický ústavy zpátky vrátily do toho, mít nějakou kompetenci, nějakou jakoby zaštiťovací, v podstatě, aby byl přehled o těch dětských domovech, kde fakticky volné místa jsou nejistou. Čemu se dostáváme do situace, kdy kolegyně potřebují umístit 2-3 sourozence a prostě a v dětském domově řeknou, máme jedno místo nebo dvě místa budeme mít za 3 měsíce, ale pokud prostě tam ta situace je teď akutní, oni to potřebují hned. Dokud jsme tady měli systém přes diagnostický ústav, tak tahle situace nikdy nebyla a nemyslím si a nemáme to, že bychom umisťovali o tolik dětí víc. Jo, ale spíš tady byl prostě jasně daný systém posloupnost a v podstatě bychom byli rádi, nebo kolegyně z OSPODu, kdyby se tady jakoby částečná kompetence tomu diagnostickému ústavu vrátila, ne ve smyslu v tom, že by dělal diagnostiku. Samozřejmě 2-letý, 3-letý dítě nepotřebuje diagnostiku. O tom budeme zvažovat u nás 3-letých dětí, kde jsou to spojené i s výchovnýma problémama. Ale v podstatě, aby tady prostě byl jeden zastřešující orgán, který prostě bude mít přehled o tom, kde je kolik volných míst a v blízkosti vlastně bydlišti toho rodiče, aby ty děti zůstávaly co nejblíž těch rodin, aby tam mohla pracovat sanace rodiny. Čiže dneska, když my prostě umisťujeme 3členou sourozeneckou skupinu a nemáme, tak kolegyně prostě vezly děti do jižních Čech a to potom prostě, když jsme v Ústeckém kraji a vezeme dítě do jižních Čech, že tam jsme někde v dětském domě vyprosili 3 místa, tak prostě tam potom nějaká sanace rodiny nebo práce s tou rodinou je špatná, protože ty rodiny jsou na socioekonomicky nízký úrovni a nejsou schopní, prostě oni mají kolikrát problém v rámci kraje dojet. Jo, takže to bylo jen tak na okraj, že určitě nechceme všechny děti táhnout přes diagnostický ústav, ale spíš, aby ten diagnostický ústav měl nějakou
nebo kdokoliv, nějaká orgán prostě měl přesný přehled o tom, kde kolik dětí je a aby se tam nějak systematicky ty děti prostě začleňovaly. Takže to se omlouvám, to byla jenom krátká vsuvka tady k tomu. A teď, co se týče těch zájemců o pěstounskou... Můžu ještě, a co se týče té odborné podpory, my jsme se tady předtím shodli na tom, že vlastně jde obecně o ty... o tu rychlou dostupnost dětských psychologů, o tady to. Máte nějakou jako zkušenost, jak dlouho se třeba u vás čeká tohle? Tady to záleží na jednotlivých obcích. Obecně v Ústeckém kraji nedostatek psychologů, nedostatek psychiatrů. Jo? To prostě, koukám tady na kolegyně z Prahy, těm vždycky jenom jako prostě závidíme, protože opravdu u nás na psychologické vyšetření 2-3 měsíce, jo, čekací lhůta, to v podstatě jako standard. Asi... Jo, jako prostě to je asi obecný problém. Takže tady ta návaznost prostě chybí. No, takže ty děti potom z toho terénu nám... A jak tedy pracujete s těmi dlouhodobými pěstouny, nebo jsou ti zájemci? Tady bych řekla, ty zájemci v podstatě... Takhle, na tu návaznou péči dlouhodobí pěstouni, ti vlastně mají tu doprovázející organizaci a myslím si, že všechny doprovázející organizace už jsou dneska navázaní nebo mají spolupráci s psychologi, speciálními pedagogy, s terapeuty, aspoň v rámci kontrolní činnosti, co děláme, tak jak na obcích, kde je doprovázení, tak u neziskových organizací, tak víme, že prostě ty mají pro ty svoje klienty jakoby tu psychologickou pomoc zajištěnou, dostupnou a myslím si, že i jakoby v relativně rychlé době. Tam si myslím, že pokud je to akutní, tak jsou vždycky schopni zajistit nějakou akutní intervenci, jakoby, nechci říct i hned, ale třeba během několika málo dní nebo do 2-3 dnů. Jo, ale jde o to, že mají zajištěny ty svoje klienty, ty si myslím, že zajištění mají na základě toho, že tam mají, protože vlastně u pověřených osob, tam je to, nechci říct, i součástí podmínky, ale jako tam v rámci, když se jim dělá pověření krajský úřad, tak se tam zjišťuje a pokud vlastně chci uzavírat dohodu a mám povinnost zajišťovat psychologickou, terapeutickou a jinou odbornou pomoc, tak vím, že kolegyně, které u nás na kraji dělají pověření, tak u těch žádat nebo u těch zájemců o tu registraci, o to prověření, tak chtějí, jak tady to bude zajištěno a chtějí, aby tam byly uzavřené smlouvy, aby tam byly prostě nakontaktovaní, ty organizace nakontaktované na ty psychology, psychiatry, aby tady tu pomoc mohly zajišťovat. Takže tam si myslím, jako že u těch fungujících pěstounů, jako nebo tam, kde jsou dohody, těch, tam to funguje. A u těch zájemců? U těch zájemců tam je situace jiná. My teda u nás, že jako kraj žádnou kampaň neděláme, na to přiznám se, nemáme v tuhle chvíli personální kapacity, takže v podstatě máme vypracované nějaké informační materiály, kde jsou základní informace, co je pěstounská péče. Máme i materiál ohledně procesu posuzování odborného, takže ty zájemci se mohou nebo dostanou se k informacím o tom, co to odborné posuzování znamená, čím vším budou procházet. Nám se teda v praxi osvědčilo, vím, že jsme jediný jako kraj, kdy my si děláme přípravy sami. Máme tam teda, je to levnější, tam jsme asi u toho, že pak jsou rozdíly v těch cenách, ale ty přípravy se nám osvědčily, že si tam jako děláme si je sami v tom smyslu, že vlastně my s těmi, my teda neříkáme žadatele, my vždycky mluvíme o klientech. Jo, takže s těmi našimi klienty jsme vlastně v kontaktu od podání žádosti až po to párování. Vlastně v rámci té přípravy chodí tam naše paní psycholožka posuzující, my jako sociální pracovnice tam máme sociálně právní blok cca 8 až 10 hodin, kdy těm vlastně klientům, zájemcům vysvětlujeme, co ta pěstounská péče obnáší, jaká jsou vlastně, jaká je situace v Ústeckém kraji, pro jaké děti tady potřebujeme pěstounskou péči a právě potom v rámci té přípravy nám docela často dochází k tomu, že ti klienti potom upravují ty svoje představy, jo, nebo na základě toho, co se tam dozví, dojdou, že rozšíří vlastně ty svoje představy o tom, jaké dítě by přijali, ale teda naše osobní zkušenost, já nevím, jak kolegyně z jiných krajů, my máme, že ani tak není problémem v rámci toho pěstounství to dítě, že jako pěstouni opakovaně, nebo ty zájemci to pěstounství opakovaně vyjadřují, dítě by jsme přijali, ale mají problém s tou rodinou.
Jo, protože pěstouni vlastně nejsou zákonní zástupci dítěte, mohou řešit jenom věci běžné a jakoby v docela hodně záležitostech potřebují spolupráci s tou biologickou rodinou. A když jim potom říkáme, rodiče v našem kraji pravidelně, alkoholová závislost, drogová závislost, domácí násilí, velmi často trestná činnost, jo, hodně často psychiatrické anamnézy a teďkon, ještě když tam i děti prostě byly taky doma týraný, jo, takže hodně často ty zájemci se zaleknou v podstatě té biologické rodiny. Jako to dítě by přijali hned, ale když jim řekneme, ale v rámci pěstounství potom s těma rodičema budete řešit tuhle záležitost, tak mnohdy to ty zájemce odradí. Protože anebo řeknou, ale já chci pěstounskou péči, kde se rodiče nebudou zajímat. Jo, tak takovou pěstounskou péči asi bychom občas minimálně někde našli, kde ty rodiče se nezajímají, ale většinou se nějakým způsobem zajímají. Jo, co taky pěstouny trápí, že vlastně ty rodiče vědí, kde to dítě je a mají strach a ten rodič k nám potom může kdykoliv přijít. A co když mi tam bude bouchat, kopat na dveře? Co když tam bude dělat nějaký virvály? Jo, mají jakoby opakovaně prostě vyjadřují spíš strach z té rodiny a co všechno budou muset řešit s tou nefunkční rodinou, nespolupracující často. Takže tady to hodně často ty zájemce potom odrazuje. Jo, ve vztahu k těm rodinám. Já moc děkuji. Myslím, že jsme se dotkli jádro problému a to pak samozřejmě soudy jsou strašně důležité, jak třeba definují, že jo, tu běžnou péči. Ještě rozhodně zkušenost z Prahy, jestli můžeme. Dobrý den, Jana Machová, teda hlavní město Praha. A já na to jenom zareaguju, že teda i my máme samozřejmě problémy s psychiatrií a psychologií. I u nás se čeká 2-3 měsíce na první nějakou intervenci, takže i to se tam řeší. Samozřejmě máme výhodu toho, že tam máme dětské krizové centrum a máme poměrně bohatou síť těch služeb jako takových. Pokud jde o tu práci s žadateli nebo zájemci o pěstounskou péči, my si neděláme přípravy sami, u nás je ten systém trošku jiný. U nás připravují zájemce o pěstounskou péči nebo jakoukoliv formu náhradní rodinné péče 3 organizace. A přestože nám ten život trošku komplikuje systém veřejných zakázek, kdy musíme všechno tohle splnit, tyhle podmínky, tak se nám daří ten proces vlastně od podání žádosti do rozhodnutí zkrátit zpravidla na 3-4 měsíce, nejdéle většinou do půl roku, pokud se tam teda nevyskytne a nějaká překážka, ať na straně těch zájemců nebo na straně vlastně, že my tam něco zjistíme a potřebuje se to vyřešit. Takže tohle se nám daří celkem úspěšně zkrátit. U všech těch organizací máme jako povinný blok příprav právě specifické potřeby těch dětí, které vůbec do té pěstounské péče jdou. Tam i vždycky zařazená otázka i etnika, protože to je samozřejmě další věc, která hodně rozebíraná i s těmi žadateli. Takže to je tam vždycky nastaveno a máme s organizacemi nastaveno, že pokud tam právě už v rámci té přípravy se ukáže, že by něco tam nemuselo úplně klapat, že třeba pěstoun má s něčím problém, nebo tam je, jak tady říkala kolegyně, že shledají nějakou překážku a ten krajský úřad to potom nebere v potaz. My máme nastaveno tak, že vždycky na konci těch příprav si uděláme schůzku a o těchto případech vedeme diskuze a vyhodnotíme to vlastně společně v rámci takového jakoby týmu. Takže myslím si, že k tomu nedochází, přesto samozřejmě může dojít k tomu, že toho zájemce nezařadíme, pak to jde na odvolání a je zařazeno ministerstvem nebo je nám to vráceno z nějakých procesních důvodů. Ale to je prostě systém správního řízení, který prostě tak je nastaven a my ho musíme samozřejmě respektovat. Takže to asi tak. A ještě jedna věc, kterou my jsme třeba v Praze teď zavedli, že doporučujeme, pokud jde o doprovázení pěstounů, tak vidíme problém na těch malých hospodech, kde je málo úředníků, když vlastně to doprovázení dělá stejný úředník, který tam vykonává i tu funkci hospod. Pak může samozřejmě nastat ten problém těch lhůt, který tam jsou nastavený. A problém je v tom, že on píše zprávu vlastně sám sobě. Jo, takže my doporučujeme i v těchto případech, aby ty pracovníci byli vždycky aspoň 2 a navzájem ten případ konzultovali a vedli spolu a tak. Takže to asi za Prahu. To je
myslím, velmi zajímavé, že i třeba při tom obědě se pak ústecká a pražská zkušenost mohou střetnout. Nechci vás nutit. Chcete doplnit? Dobrý den, já se jmenuji Hana Gabrielová a jsem z praxe. Jenom několik rychlých poznámek. Pokud dítě ukončí pěstounskou péči a dál pokračuje ve vzdělání, tak systém na něj pamatuje v rámci úřadu práce, takže přechází do jiného systému tím, že je 18-letý a rozhodně bez peněz nezůstává. To je jenom na upřesnění. Tuhle tu záležitost jsem osobně jako doprovázející organizace realizovala a funguje to. Co se týče diagnostických ústavů, já bych ráda se k tomu zmínila. Sama jsem dělala několik let pěstounku a musím vám říct, dělala jsem i ředitelku dětského doma školního typu. Teďko pracuji 13 let jako ředitelka dětského doma pro děti do 3 let. Musím vám říct, že diagnostika je nesmírně důležitá. Nesmírně důležitá i pro práci pěstounů. To znamená, že my jako doprovázející organizace ze svého postu jsem nařídila psycholožce, že při uzavírání dohody vždy bude hovořeno nejen s pěstounem, ale i s dítětem, abychom planě neradili pěstounovi, jak má s tímto dítětem pracovat. To záleží, samozřejmě ta diagnostika je důležitá i ve smyslu zařazení dětí do pěstounské péče, protože ne každý má potenciál tu osobnost toho dítěte zvládnout. Tím jsem lehce naznačila i potíže současné institucionální výchovy, neboť ta padla v nemilost zhruba před 5 lety, kdy v podstatě transformací a omezením činnosti diagnostických ústavů v rámci České republiky byly diagnostiky jaksi upozadněny. A tím se dostáváme do prekérní situace v těchto zařízeních, neboť teď to přeženu, se stane účastníkem té komunity dítě, které bylo šikanováno a zároveň je tam zařazen i agresor této šikany. V poslední řadě bych se chtěla zmínit k doprovázení. Příprava. Příprava z mého pohledu tím, že neproběhne teď hned okamžitě na tomto místě a má to určitý sled, ráda jsem slyšela, že 4 až 6 měsíců je nesmírně pro toho žadatele důležitý. On projde cestou několika seminářů, exkurzemi, setkáními s ostatními žadateli. Dneska je velice módní i, že součástí přípravy jsou lidé, kteří jaksi jsou již pěstouny nebo osvojiteli, takže mají tam i zkušenosti praktické a oni během těch 4 až 6 měsíců jim odezní to neadekvátní očekávání a začínají nacházet pevnou půdu pod nohami. Já tento moment cítím jako velice důležitý. Sama osobně jsem s tím tento proces absolvovala a přestože jsem byla profesionál, tak jsem potom zjistila, že i když jako profesionál, tak jsem našla i jiné pohledy, o kterých jsem předtím vůbec nevěděla. Doprovázení dlouhodobých pěstounů, souhlasím tady s panem kolegou, který říkal ohledně kampaní a tak dále. Pravda je, že dlouhodobí pěstouni se nám trošičku v poslední době procento nám zvýšily s tím, že přechodáci pravděpodobně v některých případech přeskočila jiskra, takže se nám z nich stali dlouhodobí nebo osvojitelé. Přechodáci se pomalinku směřují s tím, že nebudou mít jenom miminko. Doprovázející organizace nevím, jak se popasují s tím, že leckteré malé novorozené děti nemají genetiku až tak dobrou a nevím, alespoň z naší zkušenosti doprovázení vidím, že pěstouni mají velké problémy vůbec se orientovat ve zdravotní dokumentaci, doprovázení, nedocenují rehabilitaci a tak dále. Jsou již teď nastaveni na to, že budou mít i děti starší a to je samozřejmě velice dobře. Nejsem optimista, co se týče
rozšíření řád dlouhodobých pěstounů, neboť nastupuje generace dnešních čtyřicátníků, kteří nejsou tady tomu procesu úplně až tak otevření. Ale nechtěla bych to, prosím vás, paušalizovat, jistě se mezi nimi najdou výjimky. V rámci své činnosti jsem byla několikrát účastníkem setkání pěstounů a měla jsem obrovskou radost, protože ty pěstounky, které byly po 27 letech doprovázení v rámci pěstounství, kdy neměly zázemí sociální, neměly nárok na důchod, skončily. Zaplať pámbu. Paní byla úplně stejně vyhořelá jako moje vychovatelka, která pracovala v dětském domově 30 let. V současné době se hodně hovořilo mezi pěstouny s tím, že budou přijímat jedno, dvě děti ke svým biologickým dětem a je to dobře. Je vidět, že i pěstouni přemýšlejí o dopravních prostředcích, že si nekupují již velká auta, ale raději se koupí dvě menší, aby manžel i partnerka byli pohotoví a děti mohly zajistit. Určitě pěstounství doznělo velkých změn. Nicméně bych ráda alarmovala na spolupráci s institucionální výchovou, protože musím klást důraz, že ne všechny děti jsou úplně bezproblémové a myslím si, že ani ne všichni pěstouni tyto bezproblémové děti zvládnou. Samozřejmě samostatná kapitola je pěstounství příbuzenské a o tom jste již mluvili. Děkuji vám. Ještě chcete rychlý komentář? Mezitím už pošleme lístečky a tušky a navrhuji, abychom teď, ještě než se rozejdeme na oběd, jste každý sám za sebe napsal maximálně dvě témata, která považujete za prioritní pro to téma dlouhodobého pěstounství na ten první odpolední blok. Některé inspirace jsou tady na tom flipchartu a každý máte tedy možnost, jak si dvě věci vypíchnout, co považujete, že v tomto formátu dnes bychom měli ideálně probrat. A zatímco se rozdávají lístečky a tušky, tak určitě máte slovo. Sdružení pěstounských rodin, doprovázející organizace, která má sídlo v Brně a poradny v Plzni, Praze, Bystřici pod Hostýnem. Já jsem jenom chtěla připomenout termín terapeutické rodičovství, což je ta jiná možnost, než zazněla před chvílí. Je to vlastně pomoc pro děti, které opravdu jsou obtížně vychovatelné a které, se kterými si běžný pěstoun neví rady a zřejmě by v tom systému měla taková to instituce existovat a je třeba i pamatovat na to, že je to přílišná zátěž a potřebuje velkou průpravu a velké vynaložení energie asi, ale takže potom taky asi nějaké jiné vytvořené podmínky pro to pěstounství terapeutické. Děkuji. Tak jenom se chci ujistit, že opravdu zazněl hlas každého, kdo považoval svůj pohled, že by měl být zmíněn. Není tady nikdo, kdo by se cítil opomenut. Tak skutečně zkuste dvě věci, které vám připadají jako to nejpodstatnější, co bychom měli odpoledne probírat. Krabička na sbírání papírku je tady na stole, nebo to nechte tady taky na tom předním stole, to je v pořádku. A až tedy si to rozmyslíte, tak organizačně oběd je připravený vedle, jenom sejdeme po schodech dolů a hnedka první vchod doprava, tam je bufet a vše je k dispozici, tam jsou i toalety potom. A kdybyste měli nějaké dotazy, tak poprosím Davida Wagnera, aby se zvedl, jakože je pro případné jakékoliv organizační dotazy k dispozici. A pak Soňa Pohanková je tady organizačně k dispozici. A sejdeme se tedy ve 13 hodin 5, ať máme alespoň tu půl hodinu na oběd. 13 hodin 5 tady. Dobrou chuť přeju a ještě jednou děkuju za tu vaši aktivní účast. Děkuju.